Dámy a pánové, krásný dobrý večer, teď už z trochu jiného místa, minimálně na té levé straně v rámci obrazovky Castru. Vítám vás u sledování zápasu mezi týmy Sinners a Eternal Fire. Dva vítězové těch prvních zápasů, Nonchafresi, na co se tady vlastně můžeme v tomhle střetnutí těšit? Minimálně se můžeme těšit na konečně jinou mapu, jako je Nuke, a tou mapou bude Mirage. Koty, Mirage, to je taká mapa, kde môže ustreliť každý, môže to byť Sinners, môže to byť Eternal Fire, ja očakávam ostrú teroristickú stranu. Jednoducho projektily budú lietať z jednej strany na druhú stranu a hlavne najviac sa teším na súboj Xantaresa versus Neofrag. My sme to s Joshuom trošičku naštiepili, že ktorý z nich má momentálne lepšiu formu alebo sa nachádza na lepšej fazóne a na ktorej lepšej mape si môžu zmerať sily, ako je práve Mirage. No, nejsem si tak úplně jistý, jak ve finále tenhle zápas může dopadnout, když se podíváme na ty procenta, která nám tady HLTV nabízí právě pro tenhle zápas, tak tam uvidíme skutečnost možná neúplně lahodící českému oku. Za 10 map aktuálně u Sinners percentuální úspěšnost na 40, oproti tomu Eternal Fire zvládli za uplynulé 3 měsíce ještě o jednu mapu navíc, tady v celkovém součtu 11 map, a byli o mnoho úspěšnější, 73%. To jsou téměř 3/4 vyhraných map v poměru s tím, co tito hráči všichni vlastně tentokrát už tureckého původu hráli. A bude to prosím tak velmi náročné střetnutí, ale aspoň, že tady nevidíme Nuke. Ano, ano, to je pravda. A keď máš pravdu tých štatistík, čo sa týka, tak predsa len tá mapa ide veľmi silno na stranu týmu Eternal Fire. Vy ešte stále môžete v posledných sekundách svojich hujíkov staviť na svoj obľúbený tým, celkom pekne nabitý bank. 50-50. No ja som 50-50, je to veľmi vyrovnané, aj keď čo sa týka tých bodov sa mi zdá, že viacej ľudí verí práve týmu Sinners. České srdiečko určite bude byť pre náš celok, pre najlepší československý celok, aj historicky, aj momentálnou formou, ale super bude proste turecký supertým. Turecký supertým s Xantaresom, Voxikom, jednoducho hráči, ktorí hrali nejakú tú dobu na Tier 1 scéne, Xantares v Big, takže to bude proste veľmi ťažko kreknúť, ťažko povedať, tá teroristická strana bude rozhodujúca, ja to omielam, Will Shady ma naučil, proste teroristická strana fakčí na Miráži najviac, tie pleje sa už hrajú veľmi ostro, takže máme sa určite na čo tešiť a tento nemohli asi podľa mňa vymyslieť lepšiu mapu, pretože Inferno to je akože taká lahoda pre tým Sinners, a lenže to by bolo moc pomalé, toto bude mať tú pravú šťavu. Tohle bude mít grády, no můžeme se ze zajímavosti podívat i na poslední střetnutí těchto týmů. A většina se, nebo ne většina, všechny se zatím datují do toho loňského roku, takže v rámci těch top tier turnajů se Sinners s Eternal Fire utkají vůbec poprvé. No a bude to zajímavé, protože na Miráži zatím dvakrát bohužel Sinners padli se svým soupeřem. A pouze jedinkrát dokázali vlastně ze všech pěti soubojů vyhrát, to bylo na Infernu poměrem 16-2 na V4 minulý rok, tak kdybychom viděli 16-2 pro Sinners, myslím si, že bychom určitě byli rádi, ale i zaskočení, takže spíš nějaké ty těsnější výsledky. Poslední Mirage, která se odehrála v rámci té kvalifikace na ESL Challenger Anaheim 2022, tak dopadla poměrem 14-16, takže už to nám může přijít případně ukazovat nějakým způsobem, že právě tohle kolbiště i přes 100% ve finále může být ze strany na stranu. To je pravda, ale obě týmy přišly trošičku zmenami. Musím povedať, že Sinners prešli zásadnou zmenou a to je právě Sniper. Forsy sa ukázal počas začiatku sezóny ako veľmi dobrým hráčom, veľmi dobrá výmena a si myslím, že samozrejme keď si hráči na seba zvyknú a dostanú sa do toho zápasového tempa, ktoré zatiaľ pokulháva, tak budú môcť opäť atakovať tie najlepšie priečky, ale mali celkom problém proti OneTap Gaming na Nuke, vyhrali veľmi tesne ešte v riadnom hracím čase 16-14. Že trošičku to pobolievalo. Mirage by mala byť úplne inou piesňou, ale tentokrát je tu oveľa silnejší súper. Myslíš si, že aj forma týmu Sinners môže sa ukázať v tomto zápase ako nejakou tou achillovou petou pre Sinners?
Hard to say, přeci jen ono ten tým už má samozřejmě spolu něco nastříleno a zatím neukazují třeba zas tak špatné výsledky, jako by mnozí zlí jazykové mohli předpokládat, nicméně my budeme věřit samozřejmě tomu, ať už budou hrát Sinners a celkově ty české týmy v jakékoliv sestavě, takže to bude jízda a rovnou se tedy můžeme vrnout do úvodního pistolkového kola zápasu mezi týmy Sinners eSports a Eternal Fire, jak už bylo předestíráno. Mapa Demiráže a zatím to vypadá na soustředěný útok k tomu Bčkovému bombsideu, kde Beastík tedy ale připraven případně i s Forcim a Zetkem a celkově se tahle česká trojice tak může bránit velmi aktivně, navíc na shortu je tam připravený i šok a tohle by mohlo turecké nájezdníky velmi nepříjemně překvapit. Šok, který otevírá Forci, už se tady připisuje taktéž to svoje kompletně rozklepáno a Kelix tady v 1v5 de facto bez šance na úspěch. Výborně prečítané, veľakrát vidíme prvé kolo hneď rush bečkového sajtu a Sinner sa na to pripravili, vystúžili ten bečkový sajt, vymazali všetkých hráčov a Kalik sa poslali do 1v5, dokázal si poradiť so šokom, ale to je zatiaľ jediné, čo dokázali hráči týmu Eternal Fire v tomto kole, bez plantu bomby, bez nejakej výraznejšej šance a Sinners môžu začínať na counterteroristickej strane výhodou získaného bodu. Eternal Fire by som sa vôbec nebal, ak by išli do druhého kola s plným nákupom, išli by teda do plného nákupu, do Force Buyu, čo im peňaženky dovolia a budú chcieť určite zobrať pod kontrolu celý tento zápas, ale určite môžeme očakávať vysoké tempo v tomto zápase a o to lepšie. Neviem, či aj ty máš problémy so zvukom, že ten zvuk nesedí s obrazom. Já pro jistotu nemám odposlech vůbec, kvůli tomu, aby to bylo na streamu co možná nejčistší, tak já bohužel případ nějakého desenku tak nemohu potvrdit ani vyvrátit, ale co mohu potvrdit, tak je hlavně ten první bodík pro Sinners. Forci, kterého si tady zmiňoval, aktuálně 3 killy, které tady zatím zapsal. No a výborná práce v podání Davida Bílého, ještě jednou se tady podívejme na ty otočky. Jako taková baletka to tam zvládl z té ninja pozičky. No a pojďme rovnou do kola druhého, kde teda Eternal Fire na tom z hlediska nákupu nebudou vůbec ideálně, dokonce 5 glocků, 1 smoke, to celé tak nějak podtrhne. No a Sinners by tady měli 100% do toho vedení 2-0. Áno, tak nakoniec sa Eternal Fire rozhodli, pretože budú hrať trošičku opatrnejšie, ako to bolo práve proti predošlému súperovi, a to týmu Onyx, ktorého sa im podarilo tiež zhodou okolností na Nuke poraziť. Tentokrát ale proti ním veľmi silný Sinners, ktorý vo svojich najlepších časoch hájili 19. miesto v Holotov rankingu. Zlaté časy pre československý Counter-Strike. Samozrejme, my očakávame, že Sinners budú pokračovať v tých istých krokoch, ako sme to videli, že treba dať tejto zostave čas. A ja som sa na tento deň strašne tešil, pretože toto je moja premiéra na komentovanie Sinners. Veľa záznamov som tam videl, Forci otvára, veľmi dobrá práca, Neofrag môže nadväzovať, double kill aspoň získal, ale tu Eternal Fire stále tlačia na ten áčkový site, prichádza tam šok, šok s double killom taktiež, 2-0. Sinners bez problémov udržali aj áčkový site proti Glockom, ale teraz sa bude lámať chleba ako ty, teraz to bude rozhodujúce kolo, pretože tým Eternal Fire berú do svojich rúk AKčka. Takže by nějaký ten Zantares P, který uvidíme, nebo případně práce Vuxika a ostatních hráčů na tohle z Eternal Fire budou spoléhat, ale my věříme, že tady se ukáží naopak ty zlaté české ručičky a že českým hochům to bude na spoušti pálit o něco lépe. Neoprak, který už tam nachází první damage, alespoň za pomocí svého hečka. Nicméně za 10 životů možná si sám představoval něco lepší outcome z tohohle výbušného granátu. Tady ale znovu Beastík, který bude mít možná nějaké ty počínající problémky v rámci Bčka. Zkusí drobně upravit svou pozičku. Tady ta lavička často bývá zdrojem hned několika zajímavých příležitostí a třeba i těch killů. Tady ale to byl X-Flow, který si tady přišel s tím prémem na věci Aimor, který tam okamžitě navázal na ZK Neo, alespoň získává svůj refrák, ale v tuhle chvíli je to 3v4 situace a okamžité problémy pro Team Sinners, navíc bomba tady už byla roztikána, no a vypadá to, že hříšníci půjdou maximálně za tím savem. Tak to skoro prišiel tá odpoveď od týmu Eternal Fire, ja som čakal, že Sinners budú odolávať o čosi skôr, ale veľmi dobrý call na save.
sú tam automatické zbranie, môžu dokúpiť svojim komrádom, ktorí už nežijú. Zetko a Beastik dostanú pohodlne zbranie dropnuté od hráčov týmu Sinners. Budeme si musieť počkať aj na sniperku pre Forcyho. To sa potom bude strieľať. Double up setup kľudne pre Sinners môže byť na začiatku, lenže potrebujú získať kontrolu nad zápasom, získať niekoľko kôl v rade. Eternal Fire nebudú vôbec ľahkým orieškom. Išli na bečkový site, no tak táto hudba, to som už dlho nepočul v Counter-Strike-u. Skúsili to na bečko, predrali sa cesto, no a pravdepodobne asi treba dávať pozor na tie rýchle prechody na bečko. To môže vždy strajknúť, to nikdy nevieš, kedy príde a takto jednoducho môžu poslať hlavy. A bol tam len jeden hráč, potom prišli aj ďalší retakujúci hráči, ale keď padol aj druhý, tak Sinners jasne volili safe. Pravdu není se čemu divit, teď ale se mohou opřít hned do trojici svých tlumených M4 k tomu AKčko a případně FAMAS na Beastíkovi, tohle jsou všechno zbraně, které tam rozhodně mají co nabídnout. Nicméně počáteční utilita týmu Eternal Fire rozhodně mnoho damage nenadělala a určitě tam Turci očekávali jeho něco větší impact, ale nic takového se jim nenabídlo a uvidíme spíš pomalejší default ze strany právě tohoto týmu. Zantares, který už tady hledá své první souboje, nakonec ale pouze zjistí informace o Šokovi, bez toho aniž by tam byl schopen nadílovat i on nějaké ty výraznější lahůdky svého soupeře. Tady ale Šok, parádní agrese, nice. Do toho paláce, Kelix padá k zemi a v tuhle chvíli tak si se mohou těšit. Drobné početní výhodě, nicméně velmi důležité bude zarazit celý ten postup, který de facto ani my nemůžeme pořádně odhadnout, kam ve finále bude směřovat. Možná split Ačka, Bčka. Dva hráči samozřejmě před tím Ačkovým bombsidem se to budou snažit nějakým způsobem nafejkovat, ale pozor i na toho Zantarese společně s Aimorem, kteří tam jsou ready případně doručovat bombu na Bčko. A bohužel Zetko tohle nepřečte úplně ideálně a Beastik tak bude bohužel takovým soulovým sloupem v rámci Bčkové obrany. On je na dobrej pozícii, on by mohol získať aspoň ten open frag, ako teda Imo neusmrtí, dobre, môže ďalej bojovať. Xantares ale pomstil svojho padlého spoluhráča, veľmi dobre zahraného od Eternal Fire, v nepríde tam bomb plant, veľmi šikovne Zetko ukázal spomaliť 1 sekúnd na časomiere. To sa budú musieť hráči Eternal Fire veľmi poponáhľať, tu už neostáva priestor a bude yes. Musieť. Veľmi pekná kolo od týmu Sinners eSport, získavajú tretí bod, ale musím pochváliť aj druhú stranu, tým Eternal Fire, tu krásne nabejtili náčko, bolo to všetko predpripravené na to, aby vyhrali toto kolo, ale potom prišiel samozrejme Zetko, ktorý zastavil plant bomby a Sinners eSport odskakujú od svojho supera na nemalý bodový rozdiel. No zatím veľká paráda, zatím parádička, presne tak, jak to chceme vidieť, páté kolo a neúplně ideální situace pro tým Eternal Fire, protože sice OK, mají tam 40 AKček, mají tam i tu Mac 10, ale v případě prohry je v tomhle kole, tak se dostanou do obrovských finančních problémků. Forcy, který tady přišel nějaký zajímavý line-up, teď ale popleš pro Zetka, který ale bohužel hodil Zantares a Emor mu za to asi úplně nepoděkuje. Protože takovéhle team flashe, to jako bychom hráli na serveru my. Tohle nechceš nikdy úplně zažít, když jsi připraven případně na nějaký ten souboj a přiletí ti tam rádoby pomocný flash od svého spoluhráče. Ale tak nedá se nic dělat, stále je to tady 4v5, Eternal Fire si případně mohou získat nějaké ty příležitosti sami pro sebe, ale my věříme samozřejmě, že to budou Sinners, kteří i kompletně v tomhle kole vybili soupisku soupeře. Nicméně na to nám ještě několik těch desítek vteřin získává právě Gaben, který si to rozvrhl moc dobře, jak dlouho to kolo v CS-ku bude trvat. Ne, Gaben, starý dobrý známý, kolko nadávek už na něho padlo, hlavně za skiny, ale tu Gaben si nezahrá v tomto zápase. Neviem, že či vôbec hral niekedy Counter-Strike, určite si to zapol aspoň raz Šok, teraz krásnou hlavičkou na Voxika, veľmi dobrá práca, lenže si treba dávať pozor aj na ďalších hráčov, pekný split od týmu Eternal Fire. Tie taktiky na teroristickej strane vôbec nie sú zlé a na to si Sinners budú musieť dávať pozor. Tie kola od týmu Eternal Fire sú samozrejme pomalé, ale veľmi taktické. Forcy, škoda, veľká škoda, že nedokázal zabiť Xantaresa, potom by mal na zlatom podnose aj ďalšieho hráča, ale stále hrateľná situáčka, veľmi dobré aj bod Beastika, ktorý
Určite, určite Bisika a musím pochváliť na to, že ide s formou aj tými fragmi hore za poslednú dobu, no a že dá sa spoliahnuť aj na ňoho, čo sa fragov týka. No, Zetko, tak už nám to radši defuzni, tak abychom tedy byli bez problémů. No, čtvrté kolo pro tým 70, tak odskakují svému soupeři, už na rozdíl 3 roundu. A v tuhle chvíli, tak Eternal Fire na tom sice budou, i díky té plantnuté bombě, finančně o něco lépe, než jsem tak nějak očekával. Ale bohužel... Nedá se nic dělat, si budu muset poradit i s tímto, stejně tak jako si budu muset poradit s chvílkou oddechu, protože přichází taktická pauza ze strany týmu Eternal Fire, nicméně dává nám to akorát prostor na to případně skouknout velmi rychle ten nákup Sinners, který je jedním slovem fantastický. Ak by sme si mali porovnať rankingy jednotlivých tímov, tak Sinners sa momentálne nachádzajú na 36. mieste v LTV rankingu, na druhej strane je to 25. Čiže obe týmy sú v podstate pred bránami top 20. Je to cieľ, samozrejme obe týmy si zahrajú aj RMR na kvalifikáciu na Major. Jeden v skupine B, jeden v skupine A, takže obe týmy sú v podstate vyrovnané. A o to je tento zápas dôležitejší, pretože víťaz v podstate celej tejto kvalifikácie sa dostane na Blast. A Blast to je možno, že neviem či price poolovo, ale za mňa je to oveľa lepšie ako napríklad taký SL Pro League, ktorý podľa mňa stratil na kvalite hlavne skrz tie týmy, ktoré tam prichádzajú. Judge me, blame me, ale je to tak momentálne. Ako, no, oba týmy, nebo obě ty organizace, pokud se nemýlím, mají nějaké ty své partnerské týmy a i za ty případně bývají organizace často očerňovány, nebo není na ně úplně nejpěknější pohled, protože přece někdy to bývá partnerství velmi podivné, ale tak já věřím, že ať je to turnaj ESL Pro League nebo třeba Blast, já budu jedině rád, když tam uvidíme nějaké ty československé vlajky a tedy ty české teď vidíme na spouště a tam Zouhar se svým double killem. Force reaguje okamžitě na smrt Choka a dokázal tam najít ten svůj refrag na Zantarese, Voxik a Aimor. Tuhle chvíli 2v4 situace, Aimor poslední, tady si bude chtít zahrát kolem okraje smouku, ale Neo mu nedovolí vůbec nic. Páté kolo pro tým Sinners, OK, nebylo to proti top tier nákupu, který bychom tady z těch finančních okolností případně možná i očekávali, ale vůbec to nevadí, ať je to proti klidně ekům až do konce hry, my se na Sinners zlobit nemůžeme a samozřejmě ani nebudeme, jen ať tam získávají jednotlivá kola a dláždí si tu cestu za vítězstvím. 5-1, veľmi dobré skóre pre Sinners, ja som veľmi prekvapený, ale o to radšej, pretože sme očakávali čisto papierovo, že Eternal Fire budú kontrolovať ten zápas, ale tie pomalé prechody im zatiaľ nesvedčia. Sinners veľmi pekne hrajú, prichádza proaktivita od Neofraga na mide, ten by mohol byť potrestaný Imorom, ktorý je na druhej strane midu za bordelom. O, toto Ečko veľmi pekne priletelo na Imorovú hlavu, on ale sa stále nebojí. Stále chce tlačiť, chce získavať ten priestor. Neofrag na ľavej strane, možno, že Imor bude očakávať. Je tam spraydown, ale Neofrag. No to je krásna hlavička. Poďme chlapci, z týmu Sinners. Máme tu nejakých divákov. Máme tu nejakých fanúšikov týmu Sinners. Dajte vedieť do chatu. Určite máme a jen sa im to teď aktuálne môže veľmi pekne honiť hlavou. Jak nám tady naši kluci v tuhle chvíli střílejí. Stále pokračující 5v3 situace, ale ještě si dávejme pozor na ty jednotlivé možnosti. Nějaký zajímavý smoke směrem do toho top konektoru, který tam Zantares vymyslel, tak aby možná drobně vypomohl Xloudovi. Tady ale Forsy, který mu to tam trošku alespoň chtěl vysvětlit za pomocí hečka. Konec celé damage pouhých 10 životů, nic dramatického a stále tak hráči, kteří jsou připraveni na to vysplitovat ten háčkový bombsite, tak tady mohou být velmi nepříjemným překvapením a trnem v oku, ale Forsy spíš ty trníky do očička rozdává, Zantares padá k zemi, Xlow tam stačí pouze na jednoho z řad soupeřů a Kelix teď už prozrazen, už se tady pokouší jednotlivý hráči týmu Sinners o své děrovačky, Beastik to celé dokončí a Sinners
přichází se svým šestým bodem, parádní práce a Eternal Fire zatím za tu teroristickou stranu takřka bez zubí. Áno, áno, to máš pravdu, úplne 0 bodov zatiaľ Eternal Fire, tá pomalá hra, to je jediné, čo by som im vytkol, keby to skúsili trošičku viacej zrýchliť a prekvapiť niečím Sinners, ale zatiaľ to neprichádza, 7 kôl už za nami, 8 nám klope na dvere, 6-1 Sinners, my môžeme byť len radi, koty, my sme veľmi radi, že takto sledujeme ten zápas a podaj by takto pekne pokračovala aj ďalej a Sinners by mali veľkú šancu si zahrať v miliónovej súťaži, kvázi v úvodzovkách, a pretože veľmi pekné peniaze sa točia v Blaste, ale nielen, že peniaze, ale proste proti akým tímom hráš a ako ťa to posunie v tom rankingu, koľko divákov, pretože Sinners už našlo aj veľmi veľa zahraničných divákov, aj keď stále na tej TZSK scéne majú proste najväčšie zaskupenie divákov, forci otvára. Toto by malo byť tiež jedno z povinných kôl týmu Sinners. Určite netreba ísť agresívne, určite si treba počkať na tie pištole, nezačať hrať nejaký reckless play, neofrag, OK, ten transfer, double kill preňho. Tretí už nepríde, ale treba si dávať pozor ešte na nejakých hráčov. Pekne upalený post-morte Z-ko na Xantaresa, ostáva už len Kalix, ktorý zamotáva situáciu, ale bomba chilluje na mide, takže pravdepodobne ju bude musieť Kalix exkortovať. Dostáva to do jednej jednotky, Forzy proti nemu, má AVPčko v ruke, keď mysne, môže byť v problémoch, alebo si to svične. Musí vedieť informáciu o tom, že Kalix je nahitovaný, ale nie som si úplne istý, či vie, že na tak málo. No to si taky úplne istý nejsem, každopádne v tuhle chvíli. Tak persona non grata ze strany týmu Sinners tak by mohla přijít Frosty mu nepříjemně dozad, ale Frosty si tohle pohlídá, nakonec si úspěšný proti Kalixovi. Ten Deagle na tohle celé vystačil, Sinners berou další bod a unikají týmu Eternal Fire tentokrát už do 6-bodového úletu, náskoku, kdo ví co všechno, protože Force aktuálně podržel svůj tým. Ještě jednou se na to podívejme, sice to byl až na ten druhý náboj, ale my se zlobit nebudeme. My můžeme maximálně jasat, protože hříšnici v tuhle chvíli jsou pouhý bodík od toho, aby si zajistili jistotu vyhrané úvodní halfy. Nice, nice, len tak ďalej, Sinners Winners, hashtag do chatu Sinners Winners, kto tu samozrejme fandí pekne od Forzyho v ďalšom kole, toto je totálna tragédia pre diváku, ktorý fandia práve tomuto tureckému celku. Úplne sa to rozpadáva, úplná kontrola týmu Sinners, nepúšťajú Eternal Fire vôbec ku slovu, všade kde prídu, proste dostávajú hlavice. Jednoducho, koho by si ty najviac vyzdvihol od týmu Sinners? Těžko říci, tady střílí fantasticky úplně všichni, zatím výborná práce Forcil, stejně taky Adam Zouhar je na tom velmi dobře. No a myslím si, že tady si Sinners zejména jako tým zaslouží obrovskou pochvalu. Tady Xantares znovu poslední, téměř bez jakékoliv šance na úspěch. No a věřme, že i tohle se obejde bez nějakých výraznějších problémů. Ty finance tam jsou sice solidní u týmu Sinners, ale bylo by zbytečné tady Xantares se tak trochu feedit, aby si zas o sobě nemyslel až příliš. No a jeho sice pěkné AVPčko Wildfire, tak ale asi nějaký výraznější úspěch nezapíše. Tie skiny za ten čas, čo to nehrám, tak išli úplne, že do extrémnych výšin, aj keď neviem, že či toto AVPčko je už pol roka, alebo prišlo pred týždňom. Popravde, ale musím povedať, že OK, hodí sa Eternal Fire, určite to AVPčko do ďalšieho kola, môžu to zahrať na Xantaresa alebo na nieko, a že by to zahral takto Hero AVP, napríklad my sme sledovali so Shadym zápas, kde Art hral Glass Cannon a vyhral práve na tejto mape kolo a úplne udal tempo. Bojím sa, teda nechcem predpokladať, že toto nastane aj v tomto zápase, že príde nejaký hero play od hráčov týmu Eternal Fire a my ako dobre poznáme Sinners dokážu sa pri takýchto playoch čouknúť, nechcem to privolávať, ale ak by toto nastalo, tak Eternal Fire môžu chytiť, jak sa u nás hovorí, slinu a začať doťahovať na Sinners. Ale zatiaľ všetko nasvedčuje tomu, že Sinners budú pokračovať vo svojom ťažení za double digits. No ale prichádza pauzička. Druhá pauzička od týmu Eternal Fire, koty. Aha, dúfam, že nám ešte niečo predvedú Eternal Fire, že by to nebolo také úplne suché jednostranné. No zatím ze strany Sinners je to totiž spíš takový hříšný tanec, ktorý tady sledujeme.
nějaké ty dropovačky, které tam proběhnou, takže to AVPčko tam nebude nakonec takovým tím hero op Vandem, kterým by mohl Voxik čarovat, ale máme tam i dva Kalašnikovy, jeden Galil, jednu Mech desítku, i na tenhle nákup si se budou muset dávat pozor, protože ono se to nezdá, ale vidíme, to opravdu je těch top jedna týr týmu, že ta Mech desítka se dostává ke slovu. Například, když si vzpomeneme na hru Navi, tak případně nějakých těch finančních problémů, tak tuhle zbraň bere Bumič a nutno říci, že si s ní nevede vůbec špatně i ostatní hráči. Tak právě s Mech desítkou to tam dokáží šikovně vykropit, teď Voxe, který nenachází. Ale vůbec žádné informace takhle na úvod kola, ajajaj, tohle headko ale bude bolet Neofraga. 63 životů, které ale stále má k dispozici, tak by mu mohlo případně dovolit nějaké ty hity, nějaký ten damage. Teď se tím hečkem možná drobně prozradil, ale to je pozice, ze které Neo střílí velmi často a velmi rád, takže nic, co by asi Eternal Fair neměli nakoukáno, nic, co by případně nevěděli o svém soupeři. Teď Zetko. To je ten klasický double up setup, který Sinners hrají v rámci Miráže. Zetko klasicky v těch Bčkových apartmánech a vyčkává na nějaký ten úvodní kontakt, ale ten s největší pravděpodobností nepřijde. Jak X-Flow, taky Aimor odrotovali do toho Andru, ale fantastický Forcy zas a znovu hituje to, co potřebuje. No a 5v4 pro Sinners, teď jen to přetavit už v ten devátý bodík. Ja sa toho vôbec nebojím, Eternal Fire opäť hrajú pomaličky a nemyslím si, že by sa tu malo niečo zmeniť, aj keď Imor krásne otvára na bístika, získal celkom dobrú pozíciu, môže to prerotovať do chrbta práve jednému z hráčovi, je to Zetko, ten má VPčko na close range, to nie je úplne ideálna zbraň proti Imorovi, ale zvládol to, nice, pekne Zetko, drží ten Bčkový side, on je only B hráč, alebo prevažne Bčkový hráč a zatiaľ mu to krásne sedí, tu sa... Pomaličky, ale isto Eternal Fire plížia pred Bčko. Budú mať Mech 10, ktorá bude rozbíjať a Zetko bude musieť trafiť. Nemá zatiaľ informáciu, až teraz kuluje. Chlapci, poďte mi pomôcť, bude to pravdepodobne Bčkový side. A 4 hráči do toho retakeu. No je to celkom zaujímavé s double up setupom ísť do retakeu, ale Forzy krásne proti Voxikovi môžu ďalej pokračovať. Bomba je plentnutá, takže čas už bude tlačiť hráčov týmu Sinners. No ale teď sa podívejte na Exlow a ten teď môže ukázať, jak je silná tá Mech 10, ale proti Šikimu nezmôže vôbec nic. Helix poslední situácii 1v3, ale na tom AKčku sa môže ešte šikovne otáčať, ale to by tady nesmiel byť Neofrag, ktorý je na tohle pripraven. Další kolo pro tým Sinners, Shock, ktorý si to bez problému defuzne. 9-1 aktuální stav. A tohle je zatím jízda, ještě drobná přestávka v tom defuse, ale to ničemu nevadí, jenom si tam nabrat nějaké ty utilitky, protože těch zbraní určitě tady vylepšovat třeba není, tam vlastně už není ani co vylepšovat, AVPčko a 2 AKčka, no ještě jednou tady ty fantastické hity, no a Zetko, který tady tímhle killem to drobně ještě podržel. Nakonec sice padl na Voxika, ale výborný refrak, který tam okamžitě Forcy doručil. A tohle je jízda, tohle je jízda, tohle je přesně to, co jsme chtěli sledovat. Protože Sinners si tady jdou zatím celkem sebevědomně za tou minimálně příznivou první polovinou. Otázkou je samozřejmě, jak bude vypadat ta teroristická strana, ale pokud si tady vypracují kluci z Liberce nějaký ten výraznější náskok, tak by to mohla být velká pohoda. Znovu je to úplně v téhle statistice, zatím Sinners absolutně dominují svému soupeři. Určitě, ale v tom předošlém kole mal Zetko rozhodující úlohu, protože ak by on tam padl, tak Eternal Fire by mali voľný prechod na Bčkový side, takže Zetko spravil len s jedným killom takú veľkú robotu, že Sinners eSport nakoniec dokázali následne retakeovať v celkom početnej výhode. Dobrý open aj v kole číslom 11, treba si dávať pozor, Neofrag ale silný na svojom AKčku, našiel Santaresovú hlavu, môže ďalej pokračovať, ďalšia hlava, hohoho! Tie hodiny a hodiny tréningu sa vyplácajú a v live zápase môžeme vidieť také neskutočné hlavy od Neofraga, kto sa Eternal Fire určite nepáči a krúti sa im hlava, pretože takéto dostávať, proste ty chceš hrať Counter-Strike, chceš vyhrať zápas, ale zrazu príde Neofrag, ktorý takto nádherne fraguje. To je, ja som veľmi šťastný, že taký zápas vidíme. Že to je takto proti takému silnému superovi, že to nie je proste niekto, že je zo 150-ky, ale to je tým, ktorý sa momentálne nachádza na 25. mieste a samozrejme Sinners fanúšikovia musia byť zbláznení, keď sledujú tento zápas. No tady tohle je zatím velmi solidní výkon a i ty pochybovačné tváře a hlasy, které zaznívaly
po těch posledních zápasech Sinners, které nevždy byly úplně ideální, tak tuhle chvíli musí jednoznačně umlknout a možná i některé pohybovačné tváře, které si tak trochu koketovali s myšlenkou, že by Sinners třeba mohli mít problémy v rámci té české lanky, toho českého prostředí, které se už tady nezadržitelně blíží a na které vás samozřejmě ještě v závěru vysílání určitě budeme zvát, tak si myslím, že Sinners tady jednoznačně ukazují, že aktuálně ta forma je prostě na jejich straně a minimálně v tomhle zápase si to, troufám si říci, kluci hlavně užívají a to je to, co tady chceme sledovat. 9 kol, které v tuhle chvíli dělí obě strany. No a tohle je zatím fantastická paráda, kterou prostě jsme chtěli vidět. Musím se opakovat, ale je to něco, na co jsme se všichni těšili. 10-1 koty, nepochopil jsem to skóre. Double digits v prvej polovici, to už je extrém, ale skóre 10-1, že toto může klidně dopadnout aj 14-1 po prvej polovici. A neviem, čo sa tu stalo z Eternal Fire, ale tá teroristická strana im vôbec nesedí. Pritom ten win rate z posledných 11 map, ako si ty spomínal na začiatku zápasu, je insane. Je to jedna z tých lepších map pre nich. 73% win rate pre Eternal Fire. A oni nehrajú proti takým, že slabým tímom. Oni hrajú severovnými tímami, ale Sinners, no musím pochváliť. Slovami chváli sa tu neoplatí šetriť. Pozrime sa, čo sa stane aj v kole s číslom 12. Tu Eternal Fire otvárajú konečne po toľhej dobe, nadväzujú ďalším killom, 5v3, autok sa pomaličky, ale isto valí pred Ačkový site, lenže treba ešte pick-upnúť bombu, ktorá je na teroristickom spawne. Ano, proto se pomalu, ale jistě vydává Kelix, minimálně podle jeho rotace z paláce, tak se dá usoudit stále. Je to ale poměrně komplexní kontrola mapy, jo, kterou se v tuhle chvíli starají hráči týmu Eternal Fire. Nicméně teď už to bude ta rotace s největší pravděpodobností vstříc s Bčkovém bombsideu, kde se stále nachází, ale právě Zetko na tom AWPčku, kdyby si to tam dokázal dobře případně rozmělnit, tak by to ještě mohlo dopadnout dobře. Teď ale přichází první mis a hráči i díky tomu tak se mohou dostat okamžitě víc. Up close, no a bohužel explode, tak toho dokáže využít, no a v tuhle chvíli tohle je jasný call pro save. Jasný call pro save Forcy, který si tady ještě možná bude hlídat nějaké ty příležitosti právě pro možnosti nějakých těch exit fragů, stejně taky Shock, ten už tady posílá jednu Zantaresovi, ale tohle kolo tak bude patřit tureckým řadám. 10-2, ale stále nesmíme žádným způsobem klesat na mysli, protože stále tady je ještě nějaký ten solidní výčet kol, přesněji řečeno 3, které uvidíme v rámci první halfy a nikdo neříká, že by se tady Sinners ještě nemohli pokusit o nějaké zkrášlení tohoto výsledku, přece jen finance tam jsou více než dobré a na základě toho tak se bude stavět ta defenzíva i v těch příštích kolech o něco lépe. Trošičku som to čoukol s tým skore 14-1, ospravedlňujem sa všetkým, že som to trošičku zakrikol. Klasika, Caster Curse. No tak uvidíme, či to bude o čosi lepšie skore pre tým Eternal Fire, stále je tam, a ako už niekto spomínal v čete, skore možné 5-10. To by bolo ale stále dobre pre tým Sinners. To je dvojnásobný rozdiel, to je také, že pohodičky, ale ten pace, alebo ten priebeh zápasu jasne napovedá tomu, že Sinners majú zatiaľ tú kontrateroristickú stranu pod kontrolou. Musí prísť nejaká zmena na strane týmu Eternal Fire, aby sa to zmenilo. Po prípade Sinners musia prísť o koncentráciu, alebo musia začať robiť chyby. Ale Zetko je teraz neumilný proti Voxikovi. Sniper na strane týmu Eternal Fire už nie je medzi živými. Sinners eSport otvárajú v 13. kole a vedú o jedného hráča. Toto zatiaľ bolo vždy tak, že keď otvorili, tak vyhrávali. Shock tiež na veľmi zaujímavom angli, Kalix ho nemusí očakávať, ale crouchpikom by mohol teoreticky vyhrať tento osobný súboj. Pickers Advantage by tam mohol zahrať úlohu. No a my sa nechajme prekvapiť, čo nám ešte Eternal Fire v kole s číslom 13 prinesú. No zatím čekačky na nějaký ten výraznější souboj, ale přeci jen to vypadá, že ta rotace Eternal Fire tak půjde vstříc Ačkovému bombsideu. Aimer, který už tady pomalu jistě kráčí právě k té rampě.
šok, který ale pouze tím klasickým adečkováním, tam si můžeme vypomoci i s tím smoukem, který následně hodí do rampy, tady ale Kalix, který získává ten open, pozor na tyhle refraky, protože tyhle můžou být velmi nepříjemné pro tým Senos, ti by potřebovali získat nějaký ten kill a bohužel Neofragovi se to nedaří, ještě Beastik tady může ze shortu zastřílet a výborně proti Zantaresovi, navíc informace je o té plentu té bomby, je Kalix padá k zemi a Aimor poslední v situaci 1v2 ještě si tam pro sebe vezme to AWPčko, čímž bude chtít komplikovat celou situaci, ale bomba nakonec nebude položena. Tohle si celé musí Aimor ještě rozmyslet posledních 10 vteřin na tom timeru a tady si hráči Sinners tohle budou chtít pěkně zahrát na ten čas a není nice. Čas, výborná práce hříšníci. Nice. Ok, Zetko ještě položil život, aby išel po čase zabiť hráča Imora, aby neprišlo to AWPčko do ruk týmu Eternal Fire, ale oni majú za sebou veľmi dobrú ekonomiku a jeden aj druhý tým sú na tom finančne celkom dobré. Do tých nasledujúcich kôl budú mať nákup a Zetko s týmto krásnym popflashom, Beastik rozhodujúcim hráčom, výborná hra od Sinners. Toto nebolo až také jednoznačné kolo, ale nedovolili svojim súperom plentnúť, to je tiež veľmi pozitívnou správou, pretože tých $800 pre každého jedného hráča plus bonus 300 pre plentujúceho tam nie je na strane týmu Eternal Fire, takže teoreticky by ich mohli ešte poslať do biedy, do posledného kola prvej polovice. Lenže budú musieť kreknúť aj tento nákup, je tam AWPčko, je tam a veľký firepower, možno aj, no dobre, berem späť, nie je až taký výrazne lepší ako na strane Sinners, ale stále sú tam AKčka, takže one tap na hlavu rozhoduje. A my sa pozrieme na súboj, kde Santares našiel Neofraga do smoku. To je očakávaná pozícia, Neofrag tam ľubí hrať a už bola len otázkou času, kedy sa cez práve túto pozíciu hráči týmu Eternal Fire dostanú. Tohle je neúplne ideálne rozehrané kolo, Beastik poslední v 1v5 situácii získal si tam alespoň jeden úspiech. Nicméně na 74 životech to už bude mít veľmi ťažké, co sa toho pokračování týče, tak tam ale přichází i ta hlavička směrem na Zantarese. Vypadá to, že turecká strana tohoto klání tak možná půjde do nějaké té agrese, ale minimálně od Exploda se to dá očekávat, ten je v těch zádech a snaží si vymyslet nějaký ten dobrý úhel, Kalix půjde taky dopředu, ale Beastik tohle celé čeká, výborná hlava, kterou tam zvládne i s pořadovým číslem 3, ale Exploda už tady tedy očekávat nebude. No a nakonec je to třetí kolo pro tým Eternal Fire, které tady připadá na stranu tureckého velikána. Jednou se podívejme na ty jednotlivé killy, které tady přišly ze strany zejména Zantarese, ale i ty ostatní killy samozřejmě byly velmi důležité pro to, aby se Sinners nebyli schopni nějakým způsobem regroupnout a zajistit si ještě ideální rozpoložení do defensiv jednotlivých siteů. No pojďme na to, poslední kolo úvodní poloviny, pojďme podpořit Sinners, které samozřejmě vy můžete podpořit, pokud stále nesledujete jejich socials, nebo byste se chtěli o takovéto liberecké organizaci dozvědět něco více, tak určitě tam vyšlete do chatu příkaz vykřičník Sinners, případně pokud chcete, ať už třeba v Bratislavě nebo na jiných eventech fandit stylově v jejich merči, tak vykřičník merch, tohle jsou všechno příkazy, které vám tady samozřejmě v průběhu celého dne jsou k dispozici, stejně tak, jako je k dispozici famozní CSko. Zatím ale 4v4 situace, tak věřme, že z toho hříšníci vezmou ten svůj 12. úspěch. Treba si dávať pozor na ten áčkový site, pretože prichádzajú už opäť Eternal Fire z viacerých strán, viacero uhlov, budú sa snažiť to natajmovať čo najlepšie. Neofrag si pýta flash, neviem, nemá tam žiaden flash na podporu, čiže nemôže ísť agresívnejšie do toho palácu, ale vidíte, už nestojí v tom konektore, musel zmeniť svoju pozičku a ide klasicky veľmi blízko, dostal ten flash, ale Voxik no scope-om eliminuje. Ja, toto je veľká chyba, ale krásne zas na druhú stranu od týmu Eternal Fire, ktorý sa dostal na ačkový site. Som rád, že to prišlo takto neskoro, sa hráči týmu Eternal Fire prebudili, že získali na prvej polovici len 4 body a zakončujeme túto polovicu 1-4. Veľmi dobré skóre pre Sinners, ale otázkou je, čo nám predvedú na teroristickej strane. No, teroristická strana bude určitě velmi zajímavá, věřme, že hlavně úspěšná. Ještě jednou tak se podívejme na ten shutdown, který tady přišel v rámci ačkového bombsideu. To se nám úplně nelíbí, když držíme paličky Sinners, ale oceňme kvality tureckého soupeře, protože ty jsou samozřejmě velmi zajímavé.
No ale 11-4, to je ten výsledek, ze kterého se tohle celé bude jakým způsobem odvíjet a věřme, že úspěšně právě pro českou stranu. Zatím Šok se Zantaresem, kteří se tady možná dostanou do nějakých těch soubojů. Šok už tady půjde dopředu, nakonec ale Zantares stihne přebít a získá tak nové kuličky do svého zásobníku, nicméně bude mu to nakonec k ničemu. Max Papil úspěšný, i Morales s dualkama, tady bude nebezpečný v rámci Tetrisu, ale pouze jediný kill. 4v3, tohle zase začíná velmi pěkně. Galix nepreruší plant, ale čaká si na neofraga, ten timing nebol ideálny, ale Galix nám posiela zatiaľ veľmi pekné hlavy. Musím uznať jeho kvality, sú tam ešte stále traja hráči, ktorí by to teoreticky mohli retakeovať, bomba je plantuntá, takže budú sa musieť poponáhľať. Je tam defuse, nie je tam defuse kit, takže budú musieť byť o to rýchlejší. Voxy chce tapnúť bombu, dostáva hlavu od Forciho, Forci bude teraz v problémoch, ale má tam podporu od Zetka, Galixy mení, je tu defuse do smoku, budú to musieť zastaviť, čo veľmi pekná práca. Galixy jedna ve dvojke, snaží sa tam poslať nice. Ešte pri túvaní nejakú hlavu, ale nemá už vôbec žiaden čas, Forci ho uspáva na večný spánok. Sinners vyhrávajú pištoľkové kolo po výmene strana. Sú tímom, ktorý môže začať túto druhú polovicu víťazne nadviazať na toto kolo, získať 3 body minimálne, ale Eternal Fire dokupujú do nuly, chcú to odraziť, chcú ísť po Sinners, ale Sinners sa nenechajú. Poďme, fandíme týmu Sinners. Poďme všichni ruky hore a klasicky to tam vyhypujme, protože to je něco, co české publikum umí zvláště, když se jedná o zápasy české jedničky, ve kterých se samozřejmě hráčům Sinners daří. Protože tohle je přesně ten případ, kdy Beastíková parta bude potřebovat i vaši podporu, ať si to zvládnou celé nakonec pro sebe uholdit. Znovu takové vyčkávání na nějaký ten první kontakt, na nějaké první příležitosti. A Imor, který už to tady má se skautkou pod svým drobnohledem, Neofrak tak trošku bude až dráždit, hada busou nohou. No ale nakonec tam Imor přeci jen tak ještě musíme počkat na nějakou tu první informaci. Tady už ale Zetko zvládne uniknout. I tak ale tam byl vidět minimálně ten gun barrel, takže Imor tam má prvotní informaci, nicméně z té úplně Eternal Fire těžit nemohou, protože Sinners velmi rychle spěchají zpátky dozadu. No a naopak to přesunutí Xlouda směrem dopředu v rámci apartmánu tak by mohlo být ještě poměrně zajímavým. Teď už ale Sinners ve svém regroupu kompletní předáčkovým bombsidem, ale budou muset s největší pravděpodobností útočit do plných řád, protože podívejte se na to. Utilita už pomalu listě připravená, nicméně stejně tak to možná budou i připraveni hráči týmu Eternal Fire. Znovu to bude o tom, jak si dokáže rozebrat jednotlivé obránce. No nechajme sa prekvapiť a hádžu tam nejaké utility, pripravujú si Ačkový saj 30 sekúnd, toto už budú musieť exekutnúť. Veľmi dlho vyčkávali, už nie je čas čakať. 24, prichádza prvá hlava od Galixa, otvára, skôr v tomto zápase Zetko bude musieť čistiť veľa úhlov a je vo veľkých problémoch. Vidíš tie hlavy od Galixa, toto neočakával, ale toto nie je úplne ideálny prechod. Xantares na Šoka, ďalšia hlava na Forciho. Sinners jednoducho príliš dlho vyčkávali a toto sa im neoplatilo, pretože prichádzajú o všetkých hráčov a nedokázali plentnúť bombu. Veľmi sa dostali pod tlak, sami seba dostali pod tlak hráči Sinners. Potom tam prišli ešte nejaké utility, ktoré spomalili prechod. No a jednoducho veľmi silná pozícia pod Woodom. Snažil sa to tam Zetko ešte vyčistiť, ale jednoducho to nestačilo na Eternal Fire. Nevadí, nevadí, taková kola se samozřejmě stávají. A teď věřme, že to se svým soupeřům oplatí v rámci těch díglů. Nejsem si jistý, jak to tam bylo s informací v souboji Zantares Neofrag, minimálně v tom vizuálním. Kalix, který už si tady ale Fragem dokáže přeci jen poradit. 5v4, tak pro tým Eternal Fire okamžitě přichází zase nějaký ten aktivnější pohyb ze strany týmu Sinners. Ti ale bohužel sice dokázali na malou chvíli početně srovnat, nicméně záhy tam o tu výhodu přicházejí, protože tam dokázal Imor úspěšně usmrtit i Zetka. Nicméně 4v3. No a doufejme, že to pokračování tady ještě nabídne několik solidních hlaviček, přeci jen ty kapesní kanonky se k tomu doslova vybízejí a určitě by se nebylo čemu zlobit. Tak, ja by som sa nehneval. Beastík ide prvý hráč, ktorý čistí angle za anglom a na counterteroristickom spavne Kalixa, ktorý tak ten rozdáva veľmi pekné hlavy, to musím uznať.
bude veľkým problémom pre tým Sinners pri tých prechodoch, hlavne keď sa ustrali. Teraz by ho Forcy mohol eliminovať, lenže trafia len na 21 životov. Môže ďalej pokračovať, skúša to, zatiaľ to nevychádza, 31 sekúnd. Prichádza aj šok, bude mať pick-upnutú zbraň, nie je tam žiadna zbraň, takže bude musieť eliminovať Imora, ktorý momentálne nečakuje túto pozíciu, ale nezvládol ten osobný súboj. Ďalší na rade je Beastík. A Forcy, tretí. Do tretíce všetko dobré, dobrú noc prajem. A Eternal Fire sa dostávajú na 6. bod. Pomaly doťahujú, ale zatiaľ to nie je až také zlé, že by sme sa mali začať bať. Možno keď to bude 10-12, už by som sa bál. No uvidíme, jak sa ešte vyvrbí tá následující kola. Nejsem si istý, jestli v rámci toho eventu tak coach môže byť na serveru, ale nemyslím si, že by tomu tak nemělo být. Ale přeci jen jsou turnaje, kde to třeba coachům umožněno není, ale tady pokud Tom Case je přítomen se svými svěřenci, tak by tam klidně mohl zakolovat nějakou tu pauzu, pokud tady přijdou ještě nějaké ty problémky. A teď přichází Voxik totiž se svým triplem. Minimálně se pokoušel tak trochu napodobit svého spoluhráče Aemora z minulého kola, který si tam získal tu kvadru. No ale nakonec relativně clean kolo, jediný Voxik, který tam tedy padl k zemi na straně týmu Eternal Fire. A ty problémy už se tady tedy mohou pomalu, ale jistě koupit. 7. bod na straně tureckého celku. No a teď jenom doufat, že přijde potvrzení ze strany toho plného nákupu, který aktuálně teroristická strana má k dispozici. 12-7, stále pětikolový rozdíl mezi jednotlivými aktéry tohoto BO1 střetnutí, ale stále tak platí, že si je třeba dávat pozor. A na jeho frak, výborně, byl ready na ten první kill, bohužel Kalix tam využil toho poplešivou Xika, dokázal neofraka odchytit velmi rychle, tak se nám znovu ty stavy na serveru mění a v tohle chvíli síly srovnány, 4v4. Najproduktívnejší hráči na obidvoch stranách sú už mŕtvi. Neofrag na jednej strane, Zantares na druhej. Obidvaja majú najlepšie KDčka. Aha, teraz zostávajú ďalší 8 hráči na hernom serveri, ktorí zabojujú o tento veľa dôležitý bod. Sinners ho tiež potrebujú ako soľ. Tie 4 body, ktoré oni potrebujú získať, budú krvopotnou prechádzkou rúžovou záhradou. A nebude to vôbec jednoduché. Eternal Fire začínajú chytať slinu a to začína byť veľmi nebezpečné. Prichádza Smoke, ktorý by mohol spomaliť prechod 55 sekúnd a rozbeh smerom na bečkový site. Toto bude veľmi nebezpečné. Prichádzajú tam open fragy od týmu Eternal Fire. Musí tu prísť Forcy, ale ten už sa otáča. Nenasleduje svojich padlých spoluhráčov a Eternal Fire získajú aj 7. bod do svojho repertoára. Veľmi veľká škoda pre Sinners eSport, opäť sa im nepodarilo predrať sa cez obranu týmu Eternal Fire. Je to zabetonované, je to jednoducho zabetonované. No a my si budeme musieť počkať na možno taktickú pauzu. Bčko nejde, Ačko nejde, mid control je veľmi ťažký získať proti Eternal Fire. Takže je tam veľa problémov, s ktorými sa musia Sinners eSport vysporiadať. Aj keď tam príde opening frag, jednoducho tie kola nepadajú pre Sinners. A keď to takto ďalej pôjde, tak Eternal Fire sa pomaly, ale isto priblížia na 12-12. To by bolo veľmi zle. No nepředbíhejme a rozhodne nebuďme posle nejakých zlých správ. Drobne komická situácia, ktorá tam vznikla mezi Forcym a tuším Kalixem, ktorý sa tam snažil ešte najít nějaký ten poslední kill, ale nakonec Forcy alespoň zvládl přežít. No a přichází opravdu ta volaná taktická pauza pro tým Sinners, kteří tady trošku ztratili nějaké to momentum, nějakou tu flow a tady se promítají opravdu ty prohry proti nákupu, ve kterém měli Eternal Fire právě ty dvě scoutky, k tomu ty tři deagly. No a bohužel tohle celé se pak zvládne velmi nepříjemně proložit a promítnout i do těch následujících kol. No tak teď by to samozřejmě chtělo zabrat, ten nákup tam nebude úplně ideální, ale do těch dalších kol by už to pak přeci jen mohlo klapnout. Teď, tedy v případě toho, že Eternal a Fire půjdou na 9, což samozřejmě my budeme věřit, že se tady podaří nějakým způsobem odolávat i za pomocí těch vylepšených pistolek a případně AKčka na Forcym. Tak pak to teprve bude ta pořádná
česká jízda, nějaký ten český lidový tanec, který tady Turkům naši hoši ukáží. Teď ale pozor na tohle. Voxik spatřil Forsyho nožičku, nicméně nakonec se na midu Sinners ukazovat nebudou a místo toho přichází agrese ze strany Eternal Fire. Pozor na tady tohle pohazování bomby, na tohle by mohl Neofrag velmi nepříjemně doplatit, nakonec ale Aimor pouze zkusil pík, nakonec ale se rozhodne pro to stáhnutí, tady Kelix na přesném prijímu, Zetko se to pokoušel zahrát kolem toho fadujícího smoku, ale nakonec neúspěšně, naopak úspěšný tedy byl turecký střelec v tomhle souboji. Toto kolo by bolo veľmi dobré, keby si Sinners vyhrali. Také kola by boli veľmi dôležité, hlavne pre boost morálky, keď vyhrajú plný buy round, to je fajn, ale keby vyhrali aj takéto, dajme tomu, že deko do 2000, toto by určite pomohlo hráčom týmu Sinners. Na druhej strane už vidíme, pozri sa tam, 4000, 2000 dolárov, Forsy, ale proti Xantaresovi. Dobrý open, z toho sa dá niečo spraviť, ale hráči Sinners to nerozbiehajú. 40 sekúnd, opäť sa dostanú pod tlak. Chalani, poďme do tých sajtov, poopne by to trebalo rozbehnúť. Neofrag bude viesť útok, veľmi pekná kontrola, aspoň časti mapy, ale tam sa začína uzatvárať priestor. Eternal Fire na to okamžite reagujú a majú Sinners presne v tej pastičke. Voxik pokračuje proti Forsymu a je posledným hráčom, takmer clean and easy kolo týmu Eternal Fire, ktorí prežili vo štvorici a to som chcel poukázať, že tá ekonomická situácia, to ekonomické zázemie, tie bankové účty na strane týmu Eternal Fire jednoducho si vietia na zeleno a to sa bude veľmi ťažko breakovať. Tu Sinners, aj keby vyhrali jedno, dve kola v rade, tak stále by tam bol nákup na strane Eternal Fire a vidíte, aj ty to koty vidíš, že Sinners sa jednoducho nedarí prejsť cez tú obranu. Čiže aj keby prišla 13, bude veľmi ťažké na to nadviazať aj 14. bodom. Neviem, čo by tu mohli Sinners vyriešiť, ale veľmi často sa posúvajú do takýchto možností, kedy ich tlačí ten čas. Tlačí ich čas veľakrát a hrajú veľmi pomaly Counter-Strike. A tak ako sme to videli v prvej polovici od Eternal Fire, ktorí tiež hrali do posledných 40-30 sekúnd, tak toto predvádzajú Sinners a budú potrebovať získavať kola, pretože Eternal Fire sú už na 9. Eternal Fire sú sice na 9, ale stále, tak nemalujme čerta na zeď. Ale znovu to vypadá, že Sinners nepôjdou pro nejakou rýchlou agresi, znovu je to spíš to pomalejší kolo. Něco málo přes minutu, aktuálně svítí na timeru a Sinners stále ještě nejsou nastakováni před nějakou tou konkrétní pozicí. Až teď přeci jen přichází ta úvodní utilita, která omezí Xantaresovu vizi a vypadá to ale přeci jen na split k tomu Ačkovému bombsideu, kde už několikrát Xantares dokázal velmi šikovně využít svých poziček, no a teď to navíc vypadá, že by mu tam mohli hráči Sinners případně i napochodovat. Tohle bude v tom prímu a bohužel na straně Xantares je fantastický Voxik, který se tady přidává na Zetka. Šok ještě může něco vymyslet z toho paláce, tohle bude důležitá hlava Beastík. Společně s ním tam dokázal zastřílet Forsy, tohle měl být vyhraný souboj a ty šance by byly o mnoho vyšší, nakonec ale bohužel Beastík poslední v 1v3 situaci. O ten bomplant se tam pokoušet sice může, ale bude to pro něj velmi složitá situace. Nakonec alespoň nějaké ty drobáky tam připadnou na stranu týmu Sinners, ale Aimor už se o Beastíka postará. No a stejná dominance za CTčka, jako jsme sledovali od týmu Sinners, tak aktuálně přichází od týmu Eternal Fair 10. bod, který v tuhle chvíli svítí vedle loga tureckého super týmu. A tohle je škoda, zejména toho souboje Forsyho, který tam nestačil na svého soka a znovu finanční problémy na straně týmu Sinners. Sice z toho bude plný nákup, nebude tam ale AVPčko z toho pro Forsyho, který zatím se upřímně k té své oblíbené skoupovací zbrani tolikrát za ten útok nedostal. Poďme Sinners, majú na to vyhrať tento zápas, poďme, zatníme zuby, bojujme o každý jeden bod, viem, že to nie je ľahké, Eternal Fire strieľajú neskutočné bomby, ale to predošlé kolo nám dáva minimálne nádej toho, že sa dostaneme do sajtu, dokážeme položiť bombu, ale začína Eternal Fire opäť ďalšie kolo vo veľkej paráde. Veľmi neskutočné silné hlavy, ktoré tam posielajú na našich hráčov. Sinners eSport sú tak ako Eternal Fire na tej teroristickej strane. Zatiaľ celkom bez zuby získali jeden bod po výmene strán.
Ale to neznamená, že by mohli prehrať túto mapu. Stále je tam šanca, stále vedú, aj keď to nie je ideálne. Kalix posiela ďalekonosnú so svojou snajperkou, svojím AVPčkom na šoka. Máme tu kontaktný bod, dámy a páni, začína tu byť veľmi horúco. Začíname sa potiť, lebo Eternal Fire nám trošičku prikúrili, ako sa hovorí. No tady to nevypadá úplně ideálně, ale stále věřme, že přijde nějaký ten bod zlomu a že se tady Sinners podaří urvat nějaké to kolo, které znovu nějakým způsobem umožní to celé samozřejmě vzít ku prospěchu liberecké organizace. Tady ale Voxix znovu nachází ten první důležitý kill. Zetko takhle up close v případě nějaké zbytečné agrese by Xloda mohl překvapit, nakonec tam hlavičku dokázal vyslat, ale ten Tech9 prostě není Deagl a i přesto, že tady byl crosshair placement na jedničku, tak nakonec to ničemu výraznějšímu nepomohlo. Ještě díky flashi si tady Zantares chce dobít tu pozici midu. Jistík drobně na timing, myslím, že zvládl projít bez toho, aniž by byl naspotován. Přeci Zantares se tam zatím otáčí. Poněkud ne úplně sebevědomě, teď už ale Voxik úspěšný proti Neofragovi. Teď navíc nachází Beastíka, Forsy poslední z té paláce, to bude mít jen velmi složité. Alespoň jeden kill by z toho být mohl, tak hlavička úspěšná. Tady ale Kalix, sice v drobných problémech, ale nakonec tím wallbangem dokáže Forsy ho uzemnit. 12-12 srovnáno a tohle je obrázek, který jsme určitě vidět nechtěli. Čemu souhlasím, Koty. Toto nie je obrázok, ktorý sme chceli vidieť. No ale aj keby, nechcem maľovať čerta na stenu, ako to ty rád hovoríš, ale aj keby Sinners náhodou, čistou náhodou prehrali tento zápas, tak sa nelúčia s týmto turnajom, ba nelúčia sa ani s divákmi na dnešný herný deň, pretože porazený v tomto zápase si zahrá ešte dnes proti Onyxu best of jednotku, takže ak by to bol Sinners, tak určite potrebujeme vašu fanúšikovskú podporu. Ale poďme veriť tomu, že Sinners vyhrajú v tomto zápase. 25. kolo pred nami, Voxik ide agresívne, našiel tam jedného hráča, okamžite vytradovaný, tu je teraz advantage na stranu Sinners. Poďme chlapci, 13 je naša, netreba to nechať pustiť, možno Xantaresa videl Forsy, píkuje to, ale misuje prvý svoj shot, to je veľká škoda, dostáva sa na 45 HP. Dokonca nám tu chalani idú do crosshairov z týmu Eternal Fire, normálne, oni to okej. Je to 3v4, takže chcú získať advantage a Flaut musí zahrať. Ó, zabil hráča s bombou, kóluje to pre svoj tým, že Sinners sú pred Bčkom, ale je tam stále dostatok času to ešte prerotovať. Lenže na Ačku nie je žiadna akcia, žiadny hráč, ktorý by tam robil priestor, získaval informácie, čiže Sinners to pravdepodobne niekde grupapnú a pôjdu traja na jeden alebo na druhý sajt. No uvidíme, co tady nakonec hříšnici ještě budou v tomhle kole vymýšlet. Znovu je to posledních 35 vteřin, které tady v tuhle chvíli mají k dispozici. Beastie, který tam se o něco pokoušel, ale je to znovu Kelix, který tam získává ten první kill, následně ale přichází ten kýžený refrak. No a teď bude velmi důležitý ten souboj v rámci Bčkového bombsideu. Tady teď Kelix nesmí získat ten svůj kill. Navíc vidíme Zantarese, který se nachází na tom Ačku, ale ten bohužel odchytává Beastíka. Forsy tak trochu i prozrazen na své pozici. Bude se i tak snažit ale vyduelovat svého soupeře a nakonec přichází mis toho noscopu a Kelix byl neomylný. 13 pro tým Eternal Fire. A tady už přichází obrovské komplikace. Bola tam vôbec taktická pauza zo strany Sinners, alebo sa mi len zdá, že nebola? No, bola tam jedna. Že chcelo by to určite ukľudniť tú situáciu, tu už prichádza comeback. Z veľmi zaujímavého skóre, Sinners ešte po výmene strán získali len jeden bod. A už Eternal Fire, my sme... Tuto neočakávali vôbec, že by mal takto vyzerať tento zápas, aj keď Eternal Fire sú samozrejme favoritom. Tu sa zrazu objavili Voxikovi 4 hráči teroristického týmu, ktorí ho okamžite eliminovali, opäť je tam advantage o jedného hráča. Poďme, Sinners, toto je naše.
Toto už konečne treba vyhrať. Eternal Fire opäť pôjdu asi pravdepodobne do viacej risky playov, aby získali opäť ten advantage. Treba si dávať pozor bombu, treba ju pokryť. Neofragium má vo svojich rukách, aj Deagle. Predpripravený Bčkový side a X-Flow, toto nemusí očakávať. Forzy na zaujímavej pozícii, tu by mohol prísť frag. Je to tak, Forzy, nice. 4v2, Koty, toto je naše. Toto dúfam, že je naše. Tohle musíme věřit, že bude ze strany Sinners opravdu vyhrané kolo a srovnáno tedy na stranu 13-13. No a je to tak, tady Zantares společně s Kalixem půjdou maximálně pro ten savík. Výborné kolo, tohle jsme potřebovali přesně vědět, že tu okamžitě přichází ten hype, který tady hráči Sinners potřebují a že by přesci jenom ještě tady byly nějaké ty šancičky pro naše české hříšné masky. Určitě bychom to tady rádi viděli a stejně tak fanoušci, kteří v tuhle chvíli absolutně běsní. Jasné, jasné, potřebujeme těch fanoušiků v chatě. Okamžitě při zisku bodů se fanoušikovia ozvali v chatě. Toto je ono, toto je Sinners a Sinners fanúšikovia, ako sme mohli vidieť na Mlčr, mali najväčšie zastúpenie. Nie sa čomu čudovať, predsa len Sinners veľmi krásne reprezentujú našu československú scénu. Sú to českí hráči, ale stále, čak sme bratia, nie koty, nejakí tí bratia sme. Dúfam, že vyhrajú tento zápas, pretože mali veľmi dobre rozohranú tú counterterroristickú stranu. Získali bod, ale ako som hovoril, bude veľmi dôležité na to nadviazať. Na druhej strane stále dobrá ekonomická situácia, takže breakovať sa bude veľmi ťažko a tie kolá budú veľmi ťažké. Ale samozrejme, Neofrag teraz musí step upnúť 16-19, to nie je skóre, na ktoré sme zvyknutí a bude musieť poťahať svoj tým, bude musieť otvárať ten priestor, lebo Force je tiež veľmi dobrým hráčom, ale otvárať AWPčkom to je veľmi risky. A ja si myslím, že mal by práve teraz Neofrag ukázať svoje kvality a otvárať na tej teroristickej strane, aby sme sa dostávali do tých advantageov. 5v4, 5v3, to by bol ideál a dostávať sa do tých sajtov, hlavne nečakať na posledných 30 sekúnd, ako sme to videli v množstve kôl po výmene strán, ale 13-13 stále živí nádeje na to, aby sme vyhrali tento winners match. Pětní minuta do konce 27. kola, zase jsou to ty čekačky, ale tohle vypadá spíš na split street s tomu Bčkovému bombsideu. Minimálně podle trajektorie, kde se vydávají už jednotliví hráči. Tady ale stále i defenzíva připravená ve svém plném počtu, bude to tak opravdu o tom prvním důležitém killu. Zantares už tady získává informace o tom, že se vlna soupeřů řítí přes ten Shadowless. Shock získává první kill, teď ještě Xfold pouze traduje jeden za jednoho. Tady ještě pozor na Zantarese, Force je na tohle připraven. 3v2 situace posledních 30 vteřin, které nám zbývají do konce tohle kola, ale Voxik nemůže absolutně nic denajovat, protože je kompletně oflešován. Vlastně neviděl vůbec nic, navíc Shock pokračuje na Kelixe a bude úspěšný i proti Voxikovi. 14. bod pro tým Sinners a tohle je paráda z mrtvých stání hříšníků a věříme, že teď to bude ta flow, kterou čeští hráči potřebují. No a tohle byly Shockovy parádičky, tohle je Max Kvapil, jak ho známe. A podívejte se na tuhle čistku, která tady přišla. Tohle byla paráda. No a Shock ukázal, že tady rozhodně Sinners ještě nekončí. Svůj triple kill dokázal přetavit ve 14. bod. No a věřme, že ani po téhle taktické pauze tak Eternal Fire nevymyslí už vůbec nic. Ako Koty, Eternal Fire na to veľmi dobre reagujú tou taktickou pauzou. Vidno, že tam sú tie skúsenosti, že vedia, kedy to chcú ukľudniť. Dvojbodový win streak pre tým Sinners už je červeným výkričníkom pre Eternal Fire a tu sa môže rozpadnúť celý ten comeback, celý ten možný comeback. Stačí jedno jediné kolo a Eternal Fire nebudú mať na nákup. To už by bolo 15-13, čo by mali Sinners a žiadne financie na druhej strane. Ba! Na našej strane sú celkom dobré financie, to je dobré, kebyže prišlo 14-14. Musíme zabiť hráčov, aj keby sme nevyhrali kolo, aby Sinners nevyhrali kolo, tak aspoň zabíjať tých hráčov. Kalixová pozícia ale nie je známa, môže sa stále otáčať, Shock bude rozhodujúci, ale nevyhráva svoj osobný súboj. Beastik ho má v pasci, ale už sú tam hráči týmu Eternal Fire, Kalix pokračuje, Beastik ledva toto zvládol, ale je tu 3v3, nice. Bomba, kde sa nachádza bomba?
Bomba se aktuálně nachází někde v prostoru před tím palácem, ale tady velmi důležitý kill, který tam přišel, pokud se nemýlím, od Zetka. Ten okamžitě zaměstnávají další hráče týmu Eternal Fire X-Flow, který už tady je právě v rámci toho okýnka připraven na svého soupeře. Navíc agrese, kterou na sebe Zetko kompletně strhává, a tohle by mohlo být obrovské plus pro hráče CNS, kteří se stále hned ve dvojici případů nachází před tím Ačkovým bombsidem, ale bohužel netuší, že jak X-Flow, tak i Aimor, tak jsou... Kolem toho midu, tady Zetku bohužel dostane odchyceno, škoda. Tohle je škoda, tohle ještě může velmi neblaze zamíchat kartami tohoto kola. Uf, toto je velká škoda, ale Forcius se už nachádza v sáte, bere bombu do svojich rúk, může to plantovat? Nemůže, protože tam molotov 37 sekund, OK, je tam čas na hranie, ale Imor se dostává do sajtu. Jeho pozícia je pravděpodobně nice. Očakávaná Forci, pojďme na to, ještě jeden hráč a jsme na 15. X-Flout, 1v2, hráči Sinners budou moct o chvíľku plantnout bombu, 22 sekund, išiel do toho smoku a výborně. Nádherná práca, Sinners na 15. Match point je doma. Dámy a páni, match point na stranu Sinners po veľmi ťažkej polovici. Môžeme aspoň na chvíľku vydýchnuť, koty. Môžeme aspoň na chvíľku vydýchnuť, ale tu nie sú financie na strane týmu Eternal Fire a Sinners môžu vyhrať túto neskutočne ťažkú a náročnú best of jednotku, ktorá je plná zvratov. No tak ještě to nesmíme zakřiknout, moc dobře víme, jak dopadlo to kolo, ve které měli Eternal Fire v pulzovkách pouze ty Deagly, tak věřme, že podobný upset tady nepřijde. Aimor už prozraze na té své pozici, nepříjemná utilita, která mu tam i hned byla poslána, tuhle chvíli méně než polovina životu pro tohoto tureckého střelce. Šok, ale taktéž prozrazen v té paláci, Zantares mu tam okamžitě poslal nějaké ty injekce, ale ani jedna z těch projektilů tak nakonec nezasáhla svůj cíl. Vidíme, jak bude ale tohle kolo pokračovat. Přichází takové trošku sklidnění toho tempa ze strany Sinners. Znovu, to není nikterak rychlý postup a sice to možná drobně ubírá takovému tomu hypu, té drobné dramatičnosti celé situace, ale ať to bude tak či onak, ať to bude rychle nebo pomalu, hlavní je, aby tady Sinners dokázali svého soupeře přetlačit, protože bylo to komplikované, hlavně za ta téčka, ale nic to nemění. Na tom scénáři, že stále jsou to Sinners, kteří jsou tady o něco blíže tomu vítězství. Tok, nezvládol to, to je veliká škoda, ale Kalix tam našel hlavu, 5v4. Sinners mu, OK, 42 sekund, opäť sa dostávajú pod, trošičku pod tlak, budú musieť zrýchliť tu ten prechod, 37 sekúnd, oni sú ďaleko od sajtov, utility tam pomaly nie sú, je tam nejaký smoke, nejaký molotov, zopr flashov, nejaké hečko, ale Eternal Fire sú na to pripravení, Voxic má naskoupované, ale Forcy, pozrite sa, v tých kľúčových momentoch otvára, je tam ale stále disadvantage o jedného hráča, veľmi zaujímavý line-up, Neofrag proti Xantaresovi, 2v3, Kalixová pozícia nie je známa. Ten môže spraydownu aj Forcy. Forcy pokračuje teraz, ale Missol musí prísť plant bomby 7 sekúnd. Forcy v 1v2, hráči sú už nebezpečne blízko. On to predsa len bude hrať na seba. To je veľká škoda. 14. bod a prichádza aj o AVPčko. Tie financie tam nie sú vôbec ideálne. OK. 14-15, týmto sme veľmi nerátali, koty. Ale nevadí, finance jsou dobré na straně týmu Sinners, pokud se nemýlím, tak by to tam mělo být opravdu velmi dobře rozprostřeno po celém týmu, nakonec tam přichází nějaké přehazovačky toho AVPčka, Forcy půjde nakonec pro AKčko, kdežto Neofrag se bude zkoušet představit právě s tou oblíbenou skoupkou. Voxic je tady ale ready, navíc takový to one way, který mu tam vznikl kolem tohohle smouku a to je něco, na co by Neofrag případně mohl doplatit, tak hlavně, aby tady teď Voxic nedokázal ten miniaturní škvírky využít, nakonec se i možná zásluhou drobné štěstěny se tam Neofrag přeci jen nevydal do těchto velmi neblaze vyhlížejících končin. A Sinners se znovu pokouší o nějakou tu aktivitu, nejen v rámci midu, ale i ačkového bombsidu, minimálně prostoru před ním. Forcy už ale prozrazen, Zantares, který se tady tohle postaral. Bohužel Mist, který tam přišel od Davida Bílého, ale Zantares taktéž prozrazen, aspoň logicky to z podstaty věci plývá. A Sinners, kteří tady nakonec míří před ten ačkový bombsid. Teď nebo nikdy, buď to ukončíme stavu 16-14, nebo půjdeme do overtimeu.
Dúfam, že to ukončíme 16-14. Popravde, je to veľmi tesné. Kalix na veľmi nebezpečnej pozícii. Má full flash, pekne čeknutý šokom. Je tam open frag, Voxik, ale nemisuje. To je veľká škoda. Čaká si aj na ďalšieho hráča, Bistika. Ten sa bude pozerať určite na counterteroristický spawn. Voxik pikuje, pozerá sa momentálne na obe strany. K tomu skôr pikne Forsy. Forsy ho videl, nechoď tam, Forsy, prosím. Xantares proti Šokovi. Je to lepšie pre tým Eternal Fire, ale Neofrag, Neofrag s double killom, nice, veľmi pekná práca. 2v2, Neofrag nahitovaný na 16 životov, 16 sekúnd do konca kola. Hráči týmu Sinner sú už na sajte. Forsy ide challenge aj Voxika, ktorý ale stlačil spúšť a dokázal si poradiť. A Neofrag, 1v2, 16-14 alebo 15-15. Granát rozhoduje, Voxik je záchrancom tohto kola pre tým Eternal Fire s minus štvorkou. My sa pozrieme na overtime, dámy a páni. Koty, tešíš sa? Teším sa, to je jasné, ale obrovská škoda, že sa to tady Sinners nepovedlo přeci jen získat pro sebe. Teď už se nám tady sice potvrzuje, že trenéři obou celku jak jsou přítomní na serveru, ale nic to nemění na tom faktu, jak obrovská škoda je, že tady nesledujeme to vítězství týmu Sinners eSports v té základní části, v té úvodní 30-kolové sérii, protože teď to mohou být maximálně potíže pro tuto českou organizaci. No a pomalu jistě nám už startuje overtime, tak věřme, že v rámci něj tak Forsy a spolu zastřelí fantasticky. Aktuálně je to právě Forsy, který je na tom z hlediska killu hned za Kalixem vůbec nejlepší na celém serveru. Ze strany Sinners je dokonce o 3 úspěšné zásahy před Šokem, co z něho činí zatím nejlépe střílejícího hráče Sinners. Teď ale drobná fiestička od Aimora, misi, které se neodpouštějí, naštěstí tam někdo pro něj, samozřejmě naštěstí připraven nebyl. A i díky tomu, tak tam obrovskou škodou Sinners nezískali ten první kill. Tohle byla škodička. Tak bola to škodička z jednej a z druhej strany, pretože tam bol nejaký ten krásny pík od týmu Eternal Fire a toto mohol byť open kill, ktorý Eternal Fire vyhliadajú. Sinners eSport. Určite na pokraji síl, toto je veľmi ťažký zápas aj pre nich. Sú na tej 15-ke, tá teroristická strana vôbec nebola ideálna. Budú musieť získať aspoň jeden na maximálne tie dva bodíky. Potom za counterteroristov by to mohlo byť o čosi lepšie. 19 je to magické číslo, na ktoré vyhliadame. Ktoré musí získať alebo jeden alebo druhý tým pri 18-18 pôjdeme do double overtimeu. Ticho pred búrkou, 45 sekúnd, opäť na posledné sekundy hrajú Sinners. Eternal Fire vôbec nevysterkujú rožky, teraz to bude cez mid control, možno split na Bčko, tam sú dvaja hráči. Cez konektor to zase povedie na Ačkový side, Xantares na toto pripravený, pikuje to proti Forsymu, Forsy nestlačil spúšť. A stále čakáme, čo Sinners vymyslí. Xantares tady znovu na výborné pozici, co si budeme nalávat, ale Šok. Jej z díky odmítá, pozory na Kelixe, ten nebude pohlídaný, Zetko tak padá k zemi, stejně taky bomba, Aimor se připisuje skillem na Šoka a teď už se to znovu neblaze rozpadá. X-Flow, který tady bere důležité killy a Bístík poslední v 1v3 nakonec vyřešen Aimorem, tak tohle je škoda. Tohle je škoda, znovu tam se nezvyčkávali spíš na ty poslední vteřinky, ale nedopadlo to a Sinners tak budou muset znovu vymýšlet nějaký nový způsob, jak tady matatelně dosáhnout těch několika následujících kol, protože bude to extrémně důležité, jak bude celá tahle přestřelka pokračovat, hlavně jak zastřílí Sinners ve zbytku overtimeu, berou si proto i taktickou pauzu, no a doufejme, teď opravdu doufejme, že přijdou ty důležité impact fragy a samozřejmě impact roundy. Zatím vyčkávaná na to, než půjdeme do druhého kola overtimeu, ale to už se nezadržitelně blíží. No a z hlediska ekonomie, tak Sinners minimálně v grafice stále naznačení na tom half buy, ale to je bylo jenom tím, že Beastik s Neofragem tam ještě neměli nakoupeno doplna, teď už se ale vše mění, full buy proti full buy, jak tak jinak v rámci prodloužení, no a držme Sinners palce, tohle kolo bude extrémně důležité. Tak, ako každé jedno, ktoré príde, pretože toto je fakt vyrovnaný zápas. Eternal Fire opäť zastavili Sinners v posledných sekundách. Toto sme tu už dneska nieraz videli.
Ale Sinners majú ďalší pokus, ďalšia šanca na to niečo spraviť, ale stále to nepadá. Forcy teraz čaká na agresiu na bečkovom site, to je veľmi dobré. OK, trafil, dobre, šikovný chlapec. A dostal Imora na 41, škoda, že to nebol kill, ale s takým malým gap sa veľmi ťažko zabíja. Double up setup, by the way, na strane týmu Eternal Fire, to sa bude veľmi ťažko krekovať. Chcelo by to rýchlejší round, ale nemáme tam ani Mac 10, ani nejaký Galil. Budeme to musieť hrať cez utility, budeme to musieť zrýchliť. A pred bečkom to opäť nie je, opäť je to na mide, minúta do konca kola. Stále ešte dostatok času vymýšľať. Chcelo by to možno aj nejaký fake, čo myslíš, Koty? Že vyhádzať niečo na Ačko a rozbehnúť bečkový site. Myslím si, že těch strategií mají Sinners připravenou velmi širokou paletu, takže to, co se rozhodnou nakonec aplikovat na serveru, tak bude určitě tím nejlepším možným řešením, kterým v ten daný moment přišlo na mysl. Teď tam Kelix na malou chvíli nám vypadl, ale je po smrti, takže to je to důležité. Nepřišlo tam nějaký ten turecký zázrak. Posledních 30 vteřin tohoto kola. Xfloat, ready na tom close-up anglu, Imor navíc na backsideu, tohle bude extrémně nebezpečné, Zetko ale padá v tom úvodním souboji, Neofrag naštěstí získává okamžitý refrag, Imor ale stále bude nebezpečný na tom backsideu, tady ale Shock se o něj zvládne postarat, tady bude navíc položená bomba bez nějakých výraznějších komplikací a je to na Zantaresovi společně s Voxikem, dvě vůbec nejvýraznější jména. Na soupisce Eternal Fire teď budou muset překvapit, minimálně Voxik ale nepřekvapil, Zantares tam získal sice jeden úspěch, ale v tuhle chvíli prozraze, navíc ani jeho šoty proti Force mu přesné nebyly a Neofrag mu to tady vysvětlí se svým Kalašnikovem, 16-16 srovnáno a tohle je přesně ten stav, který tady si nespotřebovali vidět po 32. kole. No a teď technická pauza, která přichází, možná spojená s tím dropem Kelixe, ale srand bude co možná nejrychleji vyřešena. No a hlavně, aby tady Sinners ještě přeci jen sáhli pro tu 17, protože pokud si vezmou vítězství v té první polovině overtimeu, tak za tu CT stranu jim to šlo fantasticky. Fantasticky, presne ako hovoríš, Koty, technická pauza nám končí a my sa môžeme pozrieť na posledné kolo prvého overtimeu. Máme zrovna skóre 16-16, rýchly bečkový site vyšiel. V predošlom kole pre Team Sinners. Zopakujú to. Budú chcieť opäť získať bečkový site týmto rýchlym prechodom. Ja by som sa vôbec nečudoval. Poďme na to. Sinners kľudne môže zopakovať to, čo sme videli v tom predošlom kole. Keď to funguje, tak určite lepšie ako opakovať stále to do tých posledných sekúnd, čo veľmi Sinners popravde nefungovalo. Ale nechajme sa prekvapiť, čo majú v repertoári pripravené. Už ako si ty hovoril, Koty, tam musí byť strašne veľa taktík, ktoré majú pripravené a musia sa prispôsobovať aj tej dynamike hry. Teraz ale Eternal Fire nič neriskujú, nejdu do agresívnejších píkov. Až teraz Forcy dostal flash, takže musí sťahovať túto pozíciu. Voxik taktiež sťahujú to z jednej z druhej strany. Sinners možno budú bojovať práve o pozíciu okolo midu. Musia sa predrať ale cez Voxika. A to nebude ľahkou úlohou. Podrať sa přes Voxika není nikdy vůbec jednoduché. No a ani tentokrát, samozřejmě to nebude výjimkou, Sinners minuta do konce tohohle kola, je vidět, jak si hrají perfektně s tím časem, opravdu využívají vlastně vše, co jim hra umožňuje a jak je hra jako taková nastavena. Ještě tady vymýšlečky s tím, kdo vlastně jaký smuk bude házet, 45 vteřin do konce 33. kola. Moment, kdy už jsou Sinners tady nastakováni na těch up close pozicích Zantares, ale pozor na něj. Ten tady tohle celé delayne. Přes ty smouky Sinners nechodí a většinou vyčkávají na nějakou reakci soupeře. Teď ale Beastik, důležitý open na midu. Tohle celé strhne tak trochu tu pozornost i případně na něj. Ale Zantaresova pozice tam může být extrémně nebezpečná, ale Shock nice. Na to najde recept, ale pozor na Kilixe. Ten se tady sice trochu urval z řetězu, ale pouze double kill. Ještě, že to tam Forci dokázal stopnout. Tady bude velmi důležité co nejdřív položit bombu a naštěstí Voxik mí. Sice tam po druhé už přijde nějaký ten reparát, ale tady kdyby trefil hned ten svůj první shot, mohlo být vymalováno, to se ale nestalo. A ještě tady 2v2, ve které ale padá Beastik a padá i Neofrag. Tak Xlow teď zachránil Eternal Fire kůži. Tak to je škodička, tohle je škodička, Eternal Fire tady berou ten 17. bod a nutno drobně zatlačit slzu v oku, protože tady jsme si rozhodně v tomhle kole věřili, zvláště když přišly ty misy od Voxika.
No jasné, môžete vidieť scoreboard, aspoň na malú sekundu nám ukázali z produkcie. V rýchlosti vidíme to najlepšie, čo nám ponúkol ten predošlý round. Myslel som, že celá halfa, ale škoda. 17-16 pre tým Eternal Fire, nenechajte sa pomýliť, nie je to Sinners, ktorí vyhrávajú, ale práve naopak. Lenže, teraz Sinners sú na tej strane, kde dokázali vyhrať 1-4. Sice už dlhšiu dobu neboli na counterteroristickej strane, neviem ako sa im to bude rozbiehať, ale Forcy misuje svoj prvý shot, skúšal tu do smoku, veľmi dobrý pokus, chce za bordel hodiť molotov, Neofrag by na to mohol nadviazať, hráči týmu Eternal Fire budú očakávať Neofraga práve v konektore, takže budú na ňo poľovať, ale je to jeho obľúbená pozícia, takže odtiaľ to môže spraviť čo najviac playov. No, teď je jenom důležité, aby si tady nedokázali Eternal Fire získat nějakým tím multikillem, případně dobrým rozpoložením po mapě nějaký ten výraznější advantage. Znovu to bude Bčko, na které zamíří, tady ale Beastich musí být připraven. A z toho ledru tam má obrovské problémy, Aimor se tedy o něj zvládne postarat. Tohle je škoda a břemeno, které tady Beastich tak nějak načinil svým spoluhráčům, tak naštěstí Zetko odmítá double kill, ale je tady znovu Xflav, který nejenom molotovem, ale i svým AKčkem bude on point a teď Neofrag společně se Šikim se budou pokoušet o nějaký ten retake 2v3 situaci, to ale bude extrémně obtížné, navíc Antares odchytává Neofraga a teď musí být Max Kvapil kouzelníkem. Tady musí přijít klasický kompletní wash ze strany Sinners a to se bohužel neděje, Voxik nemí a Eternal Fire v tuhle chvíli jsou pouze jediné kolo od toho, aby byli tím prvním vítězem celého turnaje, no vítězem vlastně jediným, ale samozřejmě ten druhý slot čeká i na vítěze toho zápasu poražených, ale my věřme, že ještě hráči týmu Sinners budou bojovat vůbec o to nejpopulárnější místo. Určite áno, stačí jedno kolo pre tým Eternal Fire, na druhej strane Sinners musia získať zostávajúce kola, čiže 5. a 6. round majú plný nákup, ja sa toho nebojím, ja to cítim, že to zvládnu hráči týmu Sinners, Forcy na dobrej pozícii, Xantares mu tam privolkuje, OK, je tam spotnutá jedna aj druhá strana, Forcy ide dopredu, pozri sa na to, je tam flash, ide do smoku, nemal šancu proti Xantaresovi, ten ale usmrcuje, prichádzame o snajpera, jednu snajperku, jedinú snajperku, ktorú Sinners eSport má v tomto kole, takže toto sa začína veľmi komplikovať, Koty, toto začína byť komplikovanejšie, hlavne keď Forcy tam krásne žiaril ako tlnko na oblohe, musia ďalší hráči hriešníkov uhrať toto kolo, aby sa pokusilo to poslať do druhého overtimu. Prichádzajú flashe, prichádzajú nejaké utility, misnutý shot na Neofraga, ktorý uteká, čo mu nohy stačia, pekne Zetko. Je to 4v4, 54 sekúnd do konca kola, Sinners to stále dokážu odrážať, ale dokedy? Sú tam ešte nejaké utility na odraz, Beastich na dobrej pozícii, ale Kalix bude proti nemu, keď to dokáže dobre píknuť, tak by si mohol pripísať kľudne aj double kill, Beastich s jedným fragom je v pasi, potrebuje pomoc, ide do toho súboja, krásny headshot, nádherná práca a Sinners eSport si môžu pripísať aj 17. bod. Výborná palička, o kterou si tam Beastich postaral, navíc Antares prozrazen už v té pozici na top midu. Teď Zetko, který tam získal právě tím svým opatrným nakukováním ty důležité informace a jednotlivá políčka do tanky nakonec se dokáže i o Zantare se postarat, nevadí, že ten jump na short nevyšel, protože ty chyly byly od Zetka fantastické a stejně jako v tom minulém kole taky nyní zapisuje double kill a jsou to důležité killy, bohužel v tom minulém kole to Sinners nedokázali přetavit nějakou tu výhru, ale bylo to zapříčněno tím, že Shimixlu tam to zvládl na výbornou odmítat. No ale teď dostal brutální stopku od Vašti. No a stav 18-17, takže by nás Sinners ještě posunuli do toho druhého overtimu a že by tady nakonec přeci jenom byli úspěšní po tom neúplně ideálním začátku i té CT poloviny. Přeci jen Eternal Fire tady hrozí stále ještě tím matchpointem. No a my zatím musíme vyčkávat.
Winners, winners, toto bude double overtime, ja to cítim, ale nebudeme predbiehať, pretože Eternal Fire sú pripravení na to rozbehnúť Ačkový side, majú jedného, ktorý ešte stále drží hráčov na Bčku. Toto je veľmi dôležitá práca, ktorú vykonáva Imor, aby tam hádzal utility a aby držal tú rotáciu. Ostatní hráči týmu Eternal Fire sú už pripravení, prídu tie flashe, prídu tie utility a môže sa nám rozbehnúť akcia, poď koty. A chce pomalu, ale jistě může začít. Porsi vyhnán ze své pozičky, ale šok tady na tom sandviči nemusí být zas tak očekáván, i když Kelix už tam pálí. Nakonec ale z toho přeci jen bude alespoň open kill. Kelix nicméně nachází rychlou odpověď tady, ale Porsi, tady je i Neofrag. No a poslední tandem, sice turecký hvězd, ale Zantares. Ajaj. Tohle je škoda pro Porsiho. Nicméně stále je to 2v4, tohle si Sinners jednoznačně musí pohlídat, Forsy teď už ale vypálen ze své pozice, nakonec Voxiku Molotov se o něj postará, ale tady je Zetko ready přesně tohle vyřešit, no a Voxik poslední proti trojnásobné přesile týmu Sinners eSport, navíc bomba, tady nepříjemně pohozená v tom sandviči, Zetko už sice vykukuje i Neofrag, ale taková hra na kukačky si myslím, že Sinners vůbec nevadí, protože je to Voxik, který bude muset jít dopředu, bude muset pokládat bombu a hráčům Sinners je moc dobře jasný. Jasné, že tohle mu jen tak neprojde posledních 8, 7 vteřin, 6 a tohle sice možná bude povedený pokus o bomb plant, ale už by se to Voxikovi nemělo podařit vyřešit. 18, 18 srovnáno a jdeme do dalšího overtimeu. Výborné, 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 18, 18 momentálně skóre a hráč týmu Sinners nás posielajú do druhého overtimu. Výborná práca. Tá counterteroristická strana sedí obidvom celkom. On ho tam ani nevidel. On ho tam ani nevidel. On to len flikol. Možno len pixel bolo vidno. Ale to samozrejme prezradza o kvalitách nášho súpera. Jednoducho aj takéto šoty musia trafiť. Prichádza druhý overtime a Sinners eSport stále majú možnosť ukončiť tento zápas víťazne a posunúť sa do nedeľnejších best of trojek semifinále a finále. Kto samozrejme vyhrá celý tento turnaj sa predstaví na Blaste. To je už súťaž, kde sa pozerajú stovky tisíc divákov. Poďme sa pozrieť na tento rýchlejší push. Eternal Fire skúšajú niečo nové na Ačkovom site. Tá rotácia od týmu Sinners bude musieť prísť veľmi rýchlo. Imor otvára na Zetka. Šok. OK, veľmi dobre sa darí týmu Sinners toto odrážať. Aj keď prichádzajú od ďalšieho hráča, je to disadvantage. Pre tým Sinners a Eternal Fire sú už na Ačkovom site, ale nie je to položená bomba. Pozor, až teraz prichádza položená bomba Forcy, vymolotovovaný. A Beastik spoločne s Forcym musia ísť do retakeu 2v3. Tak sice to není úplně ideální výchozí pozice, ale Beastik na dobrý životek, stejně tak i jeho kolega. Teď tam bohužel Voxik sice byl vypálen, ale tohle nebylo pohlídáno. Možná, že by tam byla příležitost získat nějaký ten kill, ale tohle se hráči Sinners tak trochu vzdali. Beastik i tak přichází alespoň s prvním důležitým killem. Forsy už mu tady ale nebude schopen nikterak pomoci a tohle bude 19 pro Eternal Fire. Sice safe AWPčka, bude tady drobně našetřeno nějakých těch financí a kor na tom vůbec nejdražším, co tady z arzenálu Sinners bylo, tak je určitě užitečné, že přišel ten safe, ale i tak. Radši bychom tady viděli kola, i třeba s nějakou tou větší ztrátou, ale Aymor, který tady ukázal své nesporné kvality, no a zatím je to velmi vyhrocené. Samozřejmě připomínáme, že se jedná pouze o skupinovou fázi tohle turnaje, kde vítěz skupiny A půjde pro lepší seeding s tím druhým postupivším ze skupiny B a potom logicky v tom případě druhého semifinále to bude naopak, no až potom z grand finále samotný vítěz tak asi bude moci zabojovat o případnou účast v rámci Blast Premier Spring Showdownu 2022, nicméně do toho je ještě relativně daleko, vítěze jako takové se dozvíme až v nedělním programu, který možná budete mít tu příležitost sledovat znovu tady u nás na Twitchi, ale opravdu nebudeme předbíhat, hlavně aby se Sinners dokázali propracovat až do té konečné fáze turnaje, no a ideálně právě z toho prvního místa skupiny. Kde byl šok?
Kde bol šok, dobre sa snažil prekvapiť, ale nedokázal z toho vyťažiť, ten timing nešiel v jeho prospech. Tu máme opäť disadvantage pre Sinners, ktorí sa nachádzajú na 18-ke. Tá counterteroristická strana je silnejšia, takže tento bod budú potrebovať ako soľ, preto za teroristov to nebude úplne ideálne, to bude skôr ako v lete na saniach. Forsy na dobrej pozícii, môže fragovať proti Xantaresovi, má tam podporu Neofraga, ten už pridáva double kill, ale nečekujte si chalani obidvaja to isté miesto. Treba dať pozor, treba aj podporu práve z Bčka, Forsy ďalej pokračuje so svojím AWPčkom, výborná práca, Forsy s ďalším killom, Forsy zatvára ústa všetkým hejterom, pozrite sa Forsy, ako zachránil celý tým Sinners. Spoločne s Neofragom získavajú 19. bod a Sinners môžu tancovať na hroboch svojho supera. Salsu, dancing, máme 19-19 a čakáme na posledné kolo tohto overtimeu alebo tejto polovice druhého overtimeu. Sinners sa môžu presunúť na 20. a už len potom zahrať veľmi pekne tú teroristickú stranu a vyhrať tento zápas. No teď na stůl samozřejmě připadá ta oblíbená dětská říkanka, Forsy jede jako mašina, Forsy nikoho si nevšímá, v tom minulém kole zastřílel opravdu famózně, 19-19 srovnáno, bylo by tady ale potřeba určitě získat i ten pultík navíc oproti týmu Eternal Fire, tak aby tady si získali to svoje. No a hlavně, aby do té teroristické strany měli nějakou tu příležitost samozřejmě o něco lépe performovat ve zbytku tohoto zápasu. Každopádně agrese Šoka, ta by se mohla vyplatit. Když se podíváme na pozici, na které se nachází Kilix, tak přesně na tomhle by mohl Šok svého Soka odchytit, ale tento tady bude hrát drobně asketičtěji. Nebude se pokoušet až o nějakou vyloženě okatou agresi, Kilix si to totiž celou dobu kontroluje. Až teď je tady Neofrag ready, nakonec ale prohrává svůj souboj. Aj. Tohle bylo velmi těsné, nicméně Neofrag tam byl velmi rychle pomstěn výstíkem. Hečko, které se tam postaralo o Xantaresy, ale Aimor znovu on point se svým aimem a v důležitých situacích to tady Aimorovi pálí. Zetko, teď bude velmi důležitou postavou té Bčkové defenzívy. Určite áno, vždy ako sme na to zvyknutí, Zetko bude musieť brániť Bčkový side, 30 sekúnd, Šok s backstepom, nice, dobrý kill, toto sa určite počíta, bomba ale smeruje na Ačkový side, kde sa nenachádza žiadny obraňujúci hráč a Kalex drží rotáciu, Kalex krásne drží túto pozíciu a hráči týmu Sinner sa budú musieť veľmi poponáhľať, on to podľa mňa bude pikovať aj proti Zetkovi alebo Forsimu, je to tak, pikuje to, prvá hlava by tam bola, Forsy pekne refraguje. Ospravedlňujem sa, Imur v 1v2 má pod kontrolou counterteroristický spawn, možno to ešte prerotuje, ale hráči týmu Sinners majú k dispozícii defusky a budú sa musieť pokryť. Ba dokonca aj smoke na bombu by tam mohol padnúť. Oh, toto je naše kolo, toto verím tomu, že je naše kolo, lenže Imur môže poslať spraydown ešte do smoku, vidí jedného hráča, ide si preto, Šok defuzuje, zabil prvého, skúša to yes. Poslať do smoku, ale je tam 20. bod na strane Sinners, do smoku príde defuz a Sinners vyhrávajú túto polovicu, nice, je to doma, je to tam, 20-19 a už len vyhrať teroristickú stranu. Zo pár bodov potrebujeme a Sinners vyhrajú proti 25. najlepšiemu týmu sveta. Dobre počujete, 25. No ešte nepředbíhejme, stále tady hráči Sinners mohou koulo pítnout, ale doufejme, že se to samozřejmě nestane. Přichází technická pauza, která nám tady učiní takovou trošku nedobrovolnou prodlevu. Myslím si, že Šok tam určitě nebyl nikterak konfidentní v tom, jak tam razem začal Aimur trepovat ty své jednotlivé tapovačky. Ale tak uvidíme. Nebudeme předvíhat. A samozřejmě nechme hráče, ať promluví slovem vůbec nejhlasitějším. To je totiž, proč jsme se tady všichni dneska večer sešli. Sice půl jedenácté, ale myslím si, že s doprovodem takovéhoto CSka to určitě nevadí. Sinners ještě berou i taktickou pauzu, kterou potuplují. Možná nějaké ty techničtější záležitosti. 12. půlka overtime. Rozhodně jedna z těch zajímavějších částek pro prodloužení. Já myslím si, že je nejpříjemnější vůbec pro to spravedlivě rozhodnout, která ze stran to bude brát pro sebe. Nejsou to takové ty vyloženě, dalo by se říci, arabské záležitosti, kde můžete čerpat 16 000.
dolarů na začátku každé poloviny a není to zase ani taková ta chudší varianta za 10, takže zlatá střední cestička. No a teď si pojďme užívat čtvrtého kola druhého overtimeu, které nám právě v tuto chvíli začíná. Poďme sa pozrieť na to, Sinners, nechcem hovoriť, nesmú hrať, môžu hrať, samozrejme pomaly, ale videli sme, že to neprinášalo toho vytuženého vlastne tie puše na Bčkový side, ale môže sa to zmeniť a možno, že budú fungovať tie pomalé playe. Teraz Neofraxy nečekol túto pozíciu, Voxík bol presvenejší, rýchlejší, ale prichádza frag aj z druhej strany a šok proti Imurovi zrovnáva na 4-4, stále sú karty... Nie sú rozdané a stále to môže padnúť aj na jednu, aj na druhú stranu, ale bolo by fajn, keby Sinners sa dostali na tú 21 a potom by mali už celkom pekne ustlané na dobrú noc. Bude dôležité, kto sa tady teď zapíše na ten kill feed a doufejme, že to bude spíš tá teroristická strana, teda pravda. Říkal se, že komentátor by měl být nestranný, ale tady jsme na českém streamu a budeme samozřejmě dupat a tleskat, pokud tady Sinners půjdou do toho ideálního vedení. Kelix, který už tady má ale vytvořenou zajímavou pozici, šok na těch 10 HPčcích bude neúplně ideálně, případně schopen rozřešit jednotlivé situace, ale i tak. Nezbývá nic jiného než doufat, hráči připraveni na stakování před tím palácem, půjdou ale bez pomocné utility, Kelix ale pouze stačí na jeden kill, rychlé trady, které tady přichází, bohužel je tam dropnutá bomba. Toto Zetko, z jehož zad právě na ložce 4 padla k zemi, navíc Voxik si tímhle molotovem bude kupovat time, Forcy bude muset jít pro tu bombu, stojí ho to ale velkou řádku životu, navíc ještě Flash, Beastix s Forcym ale zvládnou položit bombu. 2v3 situace, neúplně ideálně rozehráno z hlediska životu, ale z hlediska těch pozic to není vůbec, ale vůbec špatné. Beastik tam vidí hlavu, krásný headshot, pozor na to hečko, chvála bohu, že to je Beastik a nie Forci, nice! Ten by už bol hotový, nice, ďalší frag, 21 je za rohom, klop klop, kto je tam, Sinners eSport a 21, Voxik musí klačovať, je na vedľa, výborne. Tík, Beastik to tam poslal skrz drevo, nádherná práca, 21, 22 bodov treba, dámy a páni, na to, aby tým vyhral tento zápas. Sinners majú 21, Eternal Fire stále na 19, stačí jeden jediný bod na to, aby Sinners toto vyhrali. Veľmi pekná práca, opäť dostať sa do toho plantu a ten postplant bol jednoducho vynikajúci. No ešte jednou sa tady podívejme na tú fantastickú hlavu Sebastiana Beastikňaňa, ktorý to tady vysvetlil svým tureckým oponentům. Tohle byla prostě jednoduše fantazie podání tohoto in-game lídra české úřadující jedničky. No a v tuhle chvíli stále dvojnásobného mistra naší nádherné země. Teď bohužel Forcy v problémech. 80 životů, o které tam jen tak z nebe přišel. Z ničeho nic se tam ocitnul na velmi neúplně ideálních životech. Tohle pro něj může být limitním, ale samozřejmě logicky i být nemusí, pokud se tam s tím AWPčkem dokáže šikovně otáčet, tak je to právě zbraň, která ti tady dává zajímavé možnosti a Zetko, výborný pík. Teď ale pozor na Zantarese, který odvrací takovou tu příjemnou tvář týmu Eternal Fire a ukazuje, že i tenhle tým se umí do toho pořádně obout a získává tam svůj double kill. Zetko ale bude pokračovat, další důležitý kill, který tady přichází z jeho AKčka, možná switch na to AWPčko, který je absolutně logickým vzhledem k tomu, na kolika životech se aktuálně Jindřich chyba nachází, a 3v3 ale stále bude pokračovat, utility je tam navíc téměř na rozdávání, dalo by se říci, to sice na obou stranách, ale pro Sinners by to mohl být dostatek i k udržení případných posplentů a samozřejmě dobíjení těch jednotlivých pozic posledních 30 vteřin na času míře. Japresy, tohle ještě bude řežba. To áno, teraz prichádzajú tie útoky, Imor zabíja bombu, má pod kontrolou, kóluje si prep help, ale asi ani ten help nebude potrebovať, pretože tu je veľmi rýchly triple kill od Imora, vyčisteno, rozebráno, jak to ľubíš hovoriť. 20. bod, nevadí, Sinners nezačali v tomto kole úplne ideálne, stále je tam dostatok peňazí na nákup, ešte v rýchlosti tých 20 FPS. Ktoré Imor nám prinesie do tejto klačovej situácie, ale stále nie je koniec. Stále to Sinners môžu ukončiť. Posledné kolo overtimeu, druhého overtimeu, Eternal Fire
Prekvapil na mide, hlavne Xantares tým double killom, za bordelom, tam ho hráči tým si neočakávali, ale pochybujem, že by takto mal prekvapiť ešte raz. Tento smoke nepadol úplne ideálne, Voxik si ho zamolotovoval, čiže dostal gap. Toto by už ale mali Sinners veľmi dobre tušiť. Príde tam pick Neofraga na Xantaresa. Tento súboj sme veľmi radi sledovali. Xantares ešte netuší vôbec o Neofragovi, ale má veľmi dobrú pozíciu. Keby tam prišiel flash, on si počkal Neofraga, mohol by to byť veľký problém, ale nice. Neofrag, nice! Poďme na to, Imor už vie o Neofragovi, pikuje to na mid, ale toto je nádherná práca od týmu Sinners 5v3. Poďme Sinners, toto sa dá zvládnuť. Toto je možno posledné kolo, ktoré sledujeme v tomto zápase. Kalic sa snaží zrovnať to skóre, 4v3. A situácia stále neutícha, stále Eternal Fire, kebabári chcú zrovnať skóre a poslať to do tretieho overtimeu. No, tenhle kill mohl být důležitým. Přeci jen tak trochu možná srazil i ten kohoutek. Hráčů si nás takový ten hřebínek samozřejmě kohoutka, protože srazit kohoutka zatím celého se jim úplně nepovedlo. Stále tady jsou totiž ne čtyři tváře českého týmu, které mohou zastřílet. 35 vteřin, znovu je to velmi limitní čas, se kterým si tady budou muset hráči jako Force a spol počínat, ale Oxygen nekompromisní, Zetko tady dostává dozad a tohle byl nepříjemný kill, navíc i Kelix si to tady rozebírá, Xfold nebude očekávat a tady se bohužel i Force řítí do stanice jménem Záhuba. Vietnamé trojice to bude mít extrémně obtížné, navíc podívejte se na Voxikovu pozici, ta sice bude zamolotovována, ale tohle, OK. OK, nakonec Force si tam dává ještě nějakou tu šanci, bude čas na bomb plant, ale už jsem chtěl říct, že Xfold bude bohužel z těch schodů nad jeho síly. Tohle je ale crossfire, kterému Force odolávat nemůže. Kelix CT se o něj postará. Jdeme do třetího prodloužení. No tak tohle je ale hodně zajímavý zápas a drama, jaké jsme si představovali. No tretí overtime, no to môže padnúť na jednu aj na druhú stranu. Veľmi dôležité fragy, ktoré padli aj z jednej z druhej strany, aspoň ten plant tam bol, Forcy zahral veľmi pekne, tam asi surfy padajú každý deň, nevadí, máme ďalšiu technickú pauzu, dúfam, že nebude trvať veľmi dlho, aby sa budeme môcť pustiť do tretieho overtimeu. Ja už si nepamätám, kedy som naposledy kastil 3 overtimey a určite nie v takomto vyhrotenom zápase, kde samozrejme hra je naša československá jednička proti tureckému supertýmu. Takže nechajme sa prekvapiť, čo nám poskytne ešte táto hra, tento zápas. Nevím jak ty, Japresi, ale ja som zatím spokojen všema 10, protože tohle je podívaná, kterou si užíváme úplně všichni. Pojďme se ale i krátce věnovat řeči čísel. Aktuálně nejlepší na serveru Kelix, který tady dokázal zatím nashromáždit hned 38 úspěšných zásahů. Z týmu Sinners je to potom Forcy, který má na své straně 34 úspěšných killů. No a tohle je sice ne úplně tak relativně, nebo ne relativní statistika, ale ne úplně ideální statistika, ale přeci jen, když se podíváme na ty open killy, tak si myslím, že se jsou na tom o něco lépe a věřme, že ty otvíračky jim budou fungovat i nadále. 21 kol. To je zatím příspěvek, který dokázala vyhrát jak strana Eternal Fire, tak i ta Sinners. No a v celkovém součtu se teď podíváme do kola 43. No a v tuhle chvíli doufejme, že už to bude overtime, který korunuje Sinners jakožto vítěze skupiny A. Tak to by bolo veľmi pekné, ale obe týmy získať 21 kôl, to je strašne veľa kôl, ktoré v jednom zápase dokážeš získať. Technická pauza, dúfam, utichne, vidíme zbrane na obidvoch stranách, nie sa čomu čudovať, pretože máme plné finančné bankové účty. No, bude to ešte zaujímavé, máme sa na čo tešiť. Ak by Sinners podľahli, tak určite sa máte tešiť ešte na jednu best of jednotku, ktorá by bola proti Onyx. Onyx čakajú ešte na supera.
A stále aj keby si Nets prehrali, tak by nebolo všetkým dňom koniec. Ale majú šancu. Ja si myslím, že oni sú teraz, to vyzerá tak, že tým lepším tímom Eternal Fire zatiaľ doťahujú. Ale ešte sa to môže zlomiť. Je to veľmi dlhý zápas a môže sa tam odraziť aj únava. Fakt veľká koncentrácia musí byť kolo čo kolo. A Sinners nesedela tá teroristická strana. Prichádza Neofrag do konektoru, tam sa mu črtá priestor, Xantares na dobrom uhle, to je trošičku lepší uhol pre counterteroristov, on ide do smoku, no a Xantares si ho počkal. Sú tam open frag na pre tým Eternal Fire, 5v3 a toto už Eternal Fire budú chcieť ukorigovať k zisku prvého bodu v treťom overtime. No je to škoda, zatím neúplně ideálně rozehrané kolo, ale i tak Beastík tady s touhle hlavičkou, na Kalix se ještě dává nějaké ty příležitosti, Zetko se tady dostane. Navíc ještě do situace, ze které by případně mohl hrozit. Xantares ale očekává, že někde tady v blízkosti by se mohl český rifler nacházet. Nakonec zdrobně na timing, tak se tenhle souboj neuskuteční. I Beastík, který tam půjde s nějakou tou stavovačkou, ale Zetko, který tady stále kokutuje s myšlenkou se podívat možná do toho konektoru. Možná bychom byli radši, kdyby to nedělal, ale Zetko úplně takové možnosti vize jako mi nemá. A místo toho by mu ale mohl případně pomoci Beastík. A kdyby tady dokázal dobře odchytit své soupeře, tak by to byla fantastická parádička, ale bohužel se to nestane. Takhle alespoň trade jeden za jednoho, ale v jednavé trojce Setko sice zvládne jednu hlavu na Voxika, ale dále už pokračovat nemůže. 22. kolo, tedy na stranu Eternal Fire a ti za tu té stranu začínají. Bohužel o něco lépe. Áno, ale tu stále ešte dosť kvôl na to, aby Sinners otáčali. 22-21. Uvidíme, čo vymyslia Sinners v tomto kole. Majú tam SG-čko na šokovi, toto by mohlo byť veľmi zaujímavá taktika, čo s tým SG-čkom vymyslí, kam to pôjdu hráči týmu Sinners. Vyzerá to, že sa pripravujú pred B-čkový site, Tavr nám ide. Žiaľ, ale zatiaľ neprinesie vytúžené ovocie, vytúžený úspech a Tavr musí padnúť. Predprípravovačka, pred B-čkový site. Sinners tam môžu strajknúť, čakajú stále na molotov, čakajú na informácie. Zatiaľ žiadny pohyb, ale len jeden hráč týmu Eternal Fire na B-čku. Toto je celkom dobrá pozícia pre tým Sinners. Lenže to budú musieť rozbehnúť, budú to musieť veľmi rýchlo strajknúť. Nie je tam double up setup na strane Eternal Fire. Takže teoreticky, ak by sa prekusali cez tie open fragy, mohli by to ukontrolovať, ale budú si musieť počkať ešte na ten smoke. Prichádzajú utility, minúta stále ešte času pre Sinners, ktorý môžu aj zrotovať skrz midnáčkový site. Už sa tu Eternal Fire pripravujú, sú pripravení na B-čkový push a ja som dostal lag. No a nejsi sám, možná až teď nám režie to znovu nahodí v plné palbě, ale v plné palbě jsou aktuálně i Sinners, minimálně půdní určitě, protože tady to hráči Eternal Fire mají dobře rozcupováno a Imor, který už se tam postaral o Zetka, znovu přichází zásek a bohužel jsme tak neviděli kompletní čistku, ale zase na druhou stranu je možná dobře, že nám tohle režie nenabídla, protože tohle byla nechuťárna, co tam hráči Eternal Fire na Sinners vyvedli. No a Beastík tady ještě se snaží, seč mu síly stačí, ale tohle je 23. kolo pro tým Eternal Fire. No a obrovská škoda, že zrovna v tuhle chvíli tak jsou takové problémy, jako aktuálně můžeme sledovat. Áno, ale to žiaľ nebudeme môcť ovplyvniť, môžeme sa len pozerať na to, čo nám samozrejme z Maďarska prichádza taktická pauza na stranu týmu Sinners. No, a forci na 2800. Ale dá sa dropnúť od ostatných hráčov, toho by som sa veľmi nebal. Ale AVPčko tam na teroristickej strane neviem, či bude. Uvidíme, ako sa rozhodnú hráči Sinners, či pôjdu do 5 hakačiek, alebo tam bude snajperka. Predsa len Forci nám ukazoval veľmi dobre playe so snajperkou, takže mohol by tam prísť drop. Napríklad od nejakého takého šoka, ktorý má 6600. Ale uvidíme, či tam pôjdu peniažky na utility, no a Forci sa bude musieť uspokojiť asi s AK-čkom, ak sa teda nemýlim. Ale je to zbraň, se kterou Forci umí zostřílet. Nicméně jenom pro naše informace, laguje se ti to stále, nebo bude třeba případně refreshnout feed? Tak... Je to úplně v pohodě už. Dobře, tak v tom případě se omlouvám za velmi kratičký black screen. Můžete alespoň sledovat
to jediné, co nám na scéně zůstalo. Teď už ale back to the action. Tady se nám to rozjíždí a rozjíždí se Zetko se svým double killem a Imora Explode. Tam se o ně postaral na výbornou Zantares, ale pozor na jeho odpovědi. Jo, frak tam dostal, bohužel krs smoke, ale stále 4v3 ve prospěch Sinners. Ano, toto kolo potrebujeme ako soľ, aspoň jedno za tých teroristov a potom to uhrávať za counter teroristov, najlepšie by bolo vyhrať všetky. Ale stále nie sme v site 1.15, stále na hodinkách. A stále je tam chuť a odhodlanie týmu Eternal Fire odrážať puše týmu Sinners. Čakáme, minúta na hodinkách, veľmi dobre. Setku to ale nedal! 5 HP pre Xantaresa, 3v3. Toto snad nie je možné, toto musia chalani zo Sinners veľmi tvrdo potrestať a získať toto kolo. Toto bol nádherný timing, nádherný offangle, ktorý mal Zetko, lenže ten spray tam úplne nevyšiel, neviem či tam dingla aj hlava, alebo to bol len neúspešný spraydown. Beastik čistí priestor, no toto je dobrý spraydown, Ačko padá do rúk teroristov a Sinners budú môcť splantnúť bombu. No toto si už ustrážia, Xantares na low HP, ide zabraniť plantu, je na close range, stále neprichádza bomb plant, spray do smoku, Ečko, ktoré to podporí, Voxik zabíja plantujúceho hráča, tu uzatvárajú hráči Sinners, hráčov týmu Eternal Fire, ale budú musieť spraviť move, pretože len 8 sekúnd ostáva, ale veľmi dobré kolo, Beastik, 22 pre Sinners a môžeme oslavovať, pretože aspoň jeden bod za teroristov je doma. A môžu to ukončiť ešte v tomto overtime aj hráči týmu Sinners. No tak tohle chceme vidieť, ale jednoznačne z pohľadu Beastika. Tady ešte jednou tie famozne vypínačky Zetka a otevíračky, ktoré sme bohužiaľ nemieli možnosť sledovať. Ale potom to, co prišlo ze strany Beastika, to bola pure fantazie. Ešte jednou sa na to koukneme. V suchém triku. Pekný spray. Pattern a spray control, který tam dokázal Beastik nakonec ukontrolovat. 5v5, bohužel znovu, protože logicky nám začíná nové kolo, nový den na mapě Mirage, ale věřme, že prosím, to bude den extrémně slunečný. Ale Eternal Fire jsou tady stále týmem, který má vítězství o něco blíž, stále je to ten jeden bodík, který tady mají navíc oproti svému soupeři a budou mít tedy logicky o něco růžovější vyhlídky do pokračování tohoto zápasu, ale ze strany týmu si jenom čekáme odmítačky této herní pohody na straně tureckého týmu. No, ale zatím pomalé kolo, na akci tak jednotlivé strany nechají velmi dlouho čekat. Jasné, chcú nás trošičku vytrápiť, chcú nás držať v napätí, či už jeden alebo druhý tým. Ja pevne verím, že Eternal Fire má taktiež veľmi veľa fanúšikov, napríklad v Turecku. Predsa je len to turecký super tým. A sa pripravujú na execute smerom na Ačkový side. Forcy, nekompromisný na svojom AWPčku, pokračuje ďalším headshotom. Skrz flash, takmer skrz smoke, zabíja aj ďalšieho hráča. Shock sa pridáva na killfeed, Beastik taktiež. Ostáva už len X float a budeme mať opäť vyrovnané skóre. 23-23. A Sinners môžu kráčať smerom k víťazstvu. Tá counterteroristická strana im svedčí, X float môže potrestať Beastika, ktorý chcel získavať informácie a X float, ale teraz už spatý. Forcim, ten si pripisuje triple kill v tomto kole a ideme ďalej, Koty. Máme vyrovnané skóre a stále nevieme, kto tento zápas vyhrá. Môže to byť aj tým Eternal Fire, aj tým Sinners. Tak ale my samozrejme veríme hříšným maskám, ktoré tady v tomhle zápase ždím opravdu své síly na maximum. Ne, že by ich soupeř neždímal, to rozhodne ne, ale my tady samozrejme chceme vidieť ten úspiech, kde na téhle pouštní mapce bude na konci dne vlád česká vlajka. A kdy to bude opravdu se vším všudy, tak abychom mohli být už náš podcenie tím, co sme tady sledovali zatím vyloženie fantastické a vyrovnané CS-ko, ktoré si myslím, že si všichni zde přítomní náležite užíváme. No bohužel zase je to takový ten veľmi zdrženlivý, pomalý
začátek kola, kdy se jednotlivé strany chystají na to, až tam budou mít možnost zase zaperformovat, ať si tam asi dnes případně nachystají nějaké ty svoje clean-up joby a podobně. No a je otázkou, kdo zatím bude tím úvodním, který se projeví na killfeedu, je to Forsy. Výborná práce Davida Bílého znovu tady získává první, ale nakonec i ten druhý open. A tohle už je doslova koncert, tak tady by si mohl možná David podat ruku minimálně se svou jmenující z hlediska příjmení Luckou Bílou, protože tohle by byl koncert opravdu se vším všudy. Dobre, Korty, dobre, tento bol dobrý. Pozor, ale nie je všetkým dňom koniec, predsa len Eternal Fire chcú skúsiť ešte na Bčkom side, ale toto sa im rozpadá rovno pod rukami, aj pred rukami, aj pred očami, aj pod rukami, aj všade možne. 24. bod pre Sinners sú opäť na matchpointe. Teraz to už padne, teraz to už chalani musíte dať, ukončiť to, poslať všetkých spať. Zahrali ste veľmi dobrú partičku. Videli sme v tomto kole, že Sinners hrajú veľmi zatiahnuto v sajtoch. Čakajú si, Forsy to krásne otvára. Dávajú tým samozrejme veľký priestor pred Eternal Fire, ktorí majú veľa priestoru na prípravu jednotlivých exekutov. Ale zas na druhú stranu, na čo to kontestiť? Predpokladám, že aj toto kolo bude v podobnej režii a že Sinners budú vyčkávať, kým im do crosshairu prídu jednotliví hráči. Forsy je pripravený na Voxika. Keď ho tam nič neprekvapí ani žiadny flash, tak by to mohol zvládnuť. Mohol by zvládnuť, ale dostáva flasha, je vyhnaný zo svojej pozície a Eternal Fire si brúsia zúbky aj na Ačku, aj na Bčku. Teď ale pěkné Ečko, ktoré tam přiletelo smerom na Aimora. Zetko, který tam dealuje ten damage, a i přesto, že je mnohými kritizován v rámci začátku zápasu, tak teď je u všeho důležitého. No a Jindřich chyba zatím sice nebude tím prvním, kdo by se tady úspěšně projevil, minimálně z hlediska killů, ale ten damage už tady napáchal dostatečně veliký. Nicméně teď je to Neofrak, ale ten bohužel svůj souboj prohrává. Navzdory tomu, na jak nízkých životech Aimor byl, tak prohrává. Bohužel přichází Ekelix společně s Voxikem. No a tohle je 2v5 situace pro Beastíka se Zetkem. A Sinners nám to nedělají vůbec jednoduché. A stejně tak ani hráče Eternal Fire. Aimor totiž bere stále na těch 11 životech i svůj další kill a Beastík 2v5 se padá hned pod palbou prvního souka. Srovnáno 24-24 a půjdeme na overtime s pořadovým číslem 4. No dobre, dnešná noc nekončí. Dúfam, že ste si pripravili niečo dobré, možno nejaké to KFCčko, možno nejakú tú čistú vodu, alebo niečo dobré pod zub. Dajte vedieť do chatu, čo dobrého máte na tento nadupaný zápas. Čo dobrého ste si pripravili a na čom si pochutnávate. Ja som tu mal čistú vodu, ale za tých 20, teda 48 kvôl sa mi už aj tá voda minula. A ja pevne verím, že toto bude posledný overtime a že ho Sinners vyhrajú. Poďme sa ale pustiť do 4. overtimeu, Sinners budú brániť. A Eternal Fire na druhej strane povedú útok proti našim hriešnikom. A tím Neofrak, ktorý tam měl možnosť Aimorovi to celé vrátiť, co to předešlé kolo, ale nakonec to nedopadlo úplne podľa predstav. Jo, to rodáka z Blanska, no, zatím vyčkávaná, zas a opět jako přes kopírák. Tady je vidět, jak ani jedna ze stran nechce udělat nějakou tu zbytečnou klíčovou chybu hned tak ze začátku. No a v tuhle chvíli tak už přichází ale rozhazovačky právě do té Ačkové oblasti a Aimor navíc postupuje konektorem. Tohle je nepříjemná pozice, ze které může zaperformovat. Neofrak navíc vůbec netuší, odkud vítr vade, ale i tak sotočky pošle perfektní hlavu, bohužel šok na něj nenaváže. Ne. Kelix, který to tam dokázal vrátit pod ten palác. No a Ačko pod kontrolou, ještě Neofrak, který se tam snažil něco vymyslet, nakonec X-Flow, který pokračuje na Beastíka, znovu je to 2v4, ve které ale Zetko zabíjí, alespoň jednoho z řad soupeře, oba hráči týmu Sinners ale na polovině svých životů, tohle je nepříjemná informace, navíc se podívejme na pozičky, které tady Eternal Fire v tuhle chvíli mají, je to Kelix, který obchází pomalu, ale jistě směrem i na ten middle. No a Forsy bude step upovat, no spíš step backovat na to Bčko.
No a tohle bude vychutnávečka, i když Šok tam, pardon, Zetko, tam ještě zkouší nějaké ty píkovačky proti Kelixovi. Režie nám tenhle souboj nenabízí, nechápu proč, protože Zetko je tady velmi proaktivním hráčem, nakonec by z toho mohl přijít alespoň nějaký ten úspěch, ale bohužel pouze pro Voxika. 25, to je číslo, které v tuhle chvíli už bude svítit na straně Eternal Fire a Sinners znovu v problémech na začátku již čtvrtého overtimeu. Veľmi veľká škoda, že to Sinners tentokrát nezvládli, ale vidno proste na hre týmu Eternal Fire a to som si všimol už zo pár kôl dozadu, že Voxik a Xantares jednoducho veľmi dobre spolu kooperujú a komunikujú, že jednoducho aj chodia do tých akcií spoločne, flashujú si, supportujú sa navzájom. Nenadarmo táto dvojka funguje veľmi dobre pre Eternal Fire a ťahajú to až do čtvrtého overtimu. 25-24 momentálne skóre a my sa poďme pozrieť na to, čo Eternal Fire vymyslia. A majú setupnutý viac menej default, jeden hráč kryje agresiu práve z pitu, ak by teda Sinners chceli ísť agresívnejšie, ale oni by mohli vyčkávať do tých sajtov double op setup, ktorý bol v predošlom kole už teraz. Hráči Sinners nebudú setupovať, tie financie sú horibilné, veľmi zlé a budú musieť prežiť v čo najväčšom počte hráči Sinners, inak by sa mohli dostať v overtime ešte do finančných problémov a nemuselo by to byť úplne ideálne. Eternal Fire fejkujú teda Ačkový side, ale Šok to krásne prečítal, ale budú musieť vystúžiť práve to Bčko, pretože tam smeruje útok a Zetko, teda Beastik bude dôležitým faktorom, získava jeden spraydown, krásny flash, odohnal aj ďalšieho hráča, výborne, by Beastik, ďalej pokračuje Forcy a Kalix je posledným hráčom týmu Eternal Fire, ktorý bude musieť bežať cez celú mapu, aby eskortoval bombu a získal ešte možnosť v tomto kole zažiariť, ale štvorica hráčov týmu Sinners už bude pri veľké sústo. To už bude, nechcem hovoriť veľký kebab preňho, ale tak sa aj deje. Prichádza eliminácia v podaní ZK, no a máme opäť zrovnané 25-25. Ultimativní killy, které tam přišly ze strany Beastíka na tom backsideu, byly opravdu velmi důležité pro to, aby tohle kolo skončilo tak, jako se nakonec můžeme dívat na ten srovnaný stav. No a ještě jednou se tady podívejme právě na práci tohoto in-game lídra týmu Sinners, no a pak ty čistky, Forcy a Zetko, který to následně celé dočišťoval. 50 kolíž je za námi, vstupujeme tak už do té druhé 50, a že bychom se tady podívali opravdu na nějaký ten rekordní zápis, asi proč ne, zatím velmi pohledné CSko na obě strany, vyrovnané ze strany na stranu a ani jeden z týmu by si tady nezasloužil prohrát za ten výkon, který předvádí Neofrak, ale kolo 1.50. otevírá a teď jenom navazovat. Spojte ruce, no a vyšlete je nahoru k nebesům. Věřme, že tady Sinners budou slavit úspěch. Zetko tentokrát volí úhel, který už jsme před chvílí viděli právě od Šoka. No a doufejme, že v tomhle případě tedy bude úspěšný, protože hned trojice hráčů týmu Eternal Fire tak se nachází právě v paláci a bude neskutečně důležité je všechny zastavit. No, Zetko bohužel dostává odhaleno, ještě se tady možná pokusí o nějaké ty díry, nakonec první kill, druhý kousek, který tam Jindra vymyslí. No a sice to jak svou celé pokazí, ale v tuhle chvíli přichází kompletní shutdown týmu Sinners. Eternal Fire tak zůstávají na 25 a Sinners budou mít do té druhé poloviny čtvrtého overtimeu o něco lepší vstup. Áno, áno, a poďme sa pozrieť, ako sa im podarí tentokrát tá teroristická strana. Tú teroristickú stranu sme tam už videli veľakrát. Zetko to podržal, ten spraydown nebol úplne čistý. Vanilla, ako by sme si predstavovali, ale efekt mal. Mal tam double kill, mohol pridať aj triple kill. Potom to už hráči Sinners samozrejme dočistili. Vy vidíte prehodené skóre, na teroristickej strane sú hráči týmu Sinners. No a tí budú tentokrát útočiť, majú opäť jeden bodový advantage, uzatvorte to, chalani. Je to samozrejme ťažké proti 25. najlepšiemu týmu sveta, ale je tam dosť veľa tých šancí na to, aby to uzatvorili. Voxik, Skurs, Smoke, nenachádza nikoho, Neofrag opäť bude challengeovať pravdepodobne Xantaresa, alebo Xantares bude challengeovať Neofraga. Veľmi často vidíme ten súboj práve v konektori. Opäť sedí v smoku, čaká si na to, Xantares odsmokovaný, pripravený na to zabíjať hráčov, ktorí sa nachádzajú v Ačkových apartmánoch, čakáme si na utility, Xantares to skúša, ale nenachádza tam nikoho, trade jeden za jedného a my ešte stále čakáme, čo Sinners v tomto kole vymyslia.
Neofrax sa dostal cez Xantaresa, veľmi pekná hlava, pokračujeme ďalej, Sinners majú advantage, Voxik za VPčkom nie na ideálnej pozícii, toto musí byť hit or die, ale Sinners utichli v tomto útoku. Co tam dělá X-Wood pouze na té svojí pistolce? Tohle asi nebylo úplně podle plánu a jestli tohle případně hráče Eternal Fire něco bude stát, tak to bude obrovská minela tohoto hráče, ale minela přichází zejména od Voxika, který misuje tento v úzovkách jednoduchý shot, i tak se ale X-Wood bere Neopraga, o to víc to bolí, že to bylo právě za pomocí té pistolky. Voxik ale tady nemůže očekávat Beastíka, který už se nachází nad ním, nakonec ještě žebřík, kolem kterého to bude celé probíhat. Ještě píkovačky, ale X-Float, navzdory tomu, že tam má tu pistolku, tak střílí fantasticky. Zetko ale odpovídá, dva kily, které tam bere pro sebe, a pozor na Aimora. To je hráč, který už v podobných důležitých situacích dokázal step upnout. Teď bude chtít hrozit spod těch schodů a pozici má rozhodně dobrou. No ale Force je skvělý. Nice, Koty, velmi dobrá hra od týmu Sinners, je tam match point. Dobre, je tam match point a hráči týmu Eternal Fire sa musia dostať na 27, aby sme išli do overtimeu number 5, čiže 5. overtime, veľmi dobré timingy, ktoré vyšli týmu Sinners v tomto predošlom kole, aj keď tam samozrejme Eternal Fire tancovali okolo Ačkového sajtu, Voxik okolo Underwoodu sa tam točil, snažil sa tam spraviť výhodu pre svoj tým, ale Sinners to pekne to ukorigovali. Máme tu ďalšie kolo. Imor začína proti Neofragovi. Nemôžeme to zahodiť. Nemôžeme to posunúť do 5. overtimeu. Stále je tam dostatok priestoru ukončovať. Ale je tu disadvantage o jedného hráča na strane týmu Sinners. No ale Zetko, ktorý to tady srovnává. Overtimey sú jeho a zejména ty pozdní. A Imor navíc padá k zemi. Celé se to obrací a otáčí. Rázem jsou to ta esa z rukávu, která vytahují hráči týmu Sinners. Pozor ale na Xantarese, ten tady ještě z toho okýnka marketu může něco vymyslet, odhaluje Zetka, stejně tak tuší o Šokovi na tom shortu, kterého tam spatřil. Tady navíc Voxik vypadá to, že prozraze na svém východu, nakonec rychlé trady ze strany na stranu a právě teď se ke slovu dostává Xantares. Nepříjemná situace, Zetko na 15 životech, i tak mu tam ale pošle jednu lavičku a celé to zakončí. Nice, Sinners vyhrávají proti týmu Eternal Fire poměrem 28-25 ve čtvrtém overtimeu a tohle byla jízda, tohle bylo něco. Už mi klopil susedia na dvere, už to je jasné. Sinners tu vyhrávajú proti týmu Eternal Fire a ukážu sa nám v nedeľu. Určite príďte na playzone.cz alebo playzone app. A budú tam bojovať samozrejme v semifinále o seed. O seed v Blaste. Dnes ukázali veľkú bojovnosť a porazili favorita skupiny A. A ja sa nemôžem viacej tešiť, ako keď sme to videli po 4 overtimoch. Dámy a páni, tí, ktorí ste tu od začiatku, pamätáte, bolo to 1-4 pre tým Sinners. A nakoniec sme sa dostali až do takéhoto overtimeu. Neskutočné, Koty. Neskutočné. Mňa tento zápas bavil. Teba? A vás, chat? Byla to fantazie a minimálně, co už tak vidím, tak vy se samozřejmě můžete přesunout na náš hlavní kanál Playzone.cz, kde stále probíhá vlastně ten první den kvalifikace, uzavřené kvalifikace, tentokrát už na bratislavskou lanku. Jejíž lístky už jsou samozřejmě v prodeji, případně pokud ještě neodcházíte, tak zadejte příkaz vykřičník lístky nebo se informujte na stránkách mcr.gg. Tam je vše důležité, stejně tak, jako můžete sledovat tým Sinners na příkazu vykřičník Sinners, případně se můžete stylově obléknout do nějakého hříšného oblečení na příkazu vykřičník merch. No a tohle je asi vše, co jsme vám tady dneska chtěli přednést. Bylo to trhující, bylo to prostě fantastické a věřím, že něco podobného od týmu Sinners uvidíme i v té nejbližší budoucnosti. Pevne verím, my sa na vás budeme tešiť pri všetkých vysielaniach, sledujte nás aj na sociálnych sieťach, sledujte na sociálnych sieťach aj